tří pohlaví a ras. To zní sympaticky. A v podstatě vám budu ukazovat nějaké jako obrázky, které já vnímám a můžete hádat, kde jsou. Ale jak začneme tady tímhle s tím prvním. Házejte, kde to tak může být? Co to je? Nějaká sprcha. Sprcha, jasně. Vypadá to tak, že? Jsou to záchody, veřejné záchody. A teď jako otázka, kde? Tak jsou to záchody na nejnavštěvovanějším místě v České republice, na Staroměstském náměstí ve Staroměstské radnici. Vstup stojí 5 korun. Aktuálně teď už se rekonstruují teda, myslím, že to možná bylo i na základě toho, že jsem tuhle fotku poslal na magistrát. Byla tam jedna kabinka, takže tam stály muži i ženy, stály v jedné frontě a je to jako fakt vzpětlý opravdu. Je to hodně o pražském prostoru. Tohle je léto v Praze, kdy magistrát zaplatil. Mě by vlastně víc zajímalo, kdybyste mi řekli, jako o čem se to bych vám říkal, ale tak přesně jsem na vůbec. Je tam jako spustili kampaň, že zakazují segwaye, ale zároveň ty segwaye furt fungovaly. Mně to přišlo pamět na hlavu. Zároveň každý Pražák vám řekne, že ho minimálně třikrát srazil segwaye. Já v Praze žiju 30 let a trávím každý den v centru a nikdy jsem se segwayma problém neměl. Myslím, že jsou jiný problémy, které by se měly řešit. Když budete dneska na Staroměstský náměstí, tak ty segwaye tam stále jsou. Já jsem se ptal těch pánů, jako, jak to, že tam můžou být, a oni je používají pouze jako lákadlo. To znamená, že ten segwaye tam ráno dotáhnou, takhle tam postavějí. A ten turista přijde a řekne, je, můžu jezdit na segwaye? A řekne, ne, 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 ale máme tady skvělou elektrickou koloběžku. A zároveň taky, tohle je jako hodně pražský problém, všichni tyhle lidi, kteří na tom náměstí jsou, i předtím, než Praha plošně zakázala segwaye, tak porušovali vyhlášku o nabízení služeb mimo provozovnu. To je nějaká vyhláška, která to zakazuje. Takže už byla nějaká páka, jak tuhle tu věc jí zamezit, ale ta Praha radši jako vylila tu vaničku i s tím dítětem. Takhle krásně to u nás v Praze bylo. Kdo jste z Prahy? Jste tady někdo z Prahy? Dobře. Vy to znáte. Ale budu mít i Plzeň, slibuju. Kdybych se vás zeptal, jestli na Staroměstském náměstí v Praze je parkoviště, asi by všichni řekli, není přece, to je Staroměstský náměstí, to je ta naše chlouba, kterou se chlubíme. Tak tady je parkoviště, tohle všechno je parkoviště. Tady je autobusový stání pro turistické autobusy a tento krásný zelený vláček, který jezdí ulicí Nerudova. A tady je další autobusový stanoviště. Tak jsem přemýšlel, jestli to nešlo zrušit, to parkoviště, protože to je dost padlý na hlavu. A tak jsem si to obcházel a pro veřejnost jsou tam jenom tyhle ty 4 místa. Tohle je pro ministerstvo, tohle je pro taxi s pohonem LPG, aby vyhnali ty nepoctivý taxikáře, tak řekli, že tam můžou být jenom LPG. Tohle je pro vozíčkáře, tohle je pro městskou policii, takže jediný modrý kartičky jsou nějaký tyhle ty místa. Takže je to vlastně úplně padlý na hlavu. Říkám si jako, měnit ty věci na tom staromáku, že je hrozně složitý, protože to má nějaký strašný procesy, tady jsou taxikáři, kteří kradou, o těch vám tak klidně můžu vyprávět. A ono se třeba některé věci složitý nejsou, třeba dostat na Staroměstský náměstí stíhačku. Tak to jsem si říkal, kdybych si dal na váhy, je jednodušší, nebo je složitější dostat nepoctivýho taxikáře nebo dát na staromák stíhačku, tak je mnohem jednodušší tam dát stíhačku. To je to hodně o parkování, tady tenhle ten segment. Tohle je budova magistrátu a magistrát v Praze nedávno zakázal poslancům parkovat na Malostranském náměstí. A to velká kauza, v Praze bylo velký náměstí, tam se vešlo asi 150 aut a když zasedali poslanci, tak tam všichni zaparkoval. Ale jak to bylo veřejné parkoviště? A ta Praha, ta paní primátorka řekla, ne, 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 vy tam jako nebudete parkovat, my vám to zatrhneme, všichni byli nadšení. Přitom sama paní primátorka má před svou budovou parkoviště vyhrazené pouze pro ní. Pro nikoho jiného to parkoviště není, to znamená tady výjížděcí sloupek. A stejně tak tato celá ulice Linhardská, kde teda můžete parkovat jako rezident, ale zároveň pokud jste zaměstnancem magistrátu, mi to přijde naprosto šílený, že to takhle je, ale není to jediný takový město. Víte, co je tohle za město? To je Plzeň. Já neznám úplně poměry ve veřejné dopravě v Plzni, ale mě teda zaráží, že je zabraná tady čtvrtina náměstí jako parkoviště. Ale říkám si, tak asi tam může zaparkovat kdokoliv. Já jsem teď taky tady hledal parkovací místo. A pak jsem se koukal na tu značku, že to je prostě jenom pro vedení města Plzni. Tak mně to normálně přijde, že někdo, kdo pracuje na magistrátu, jezdí do práce autem. Přijde mi to úplně padlý na hlub. Spoukám, že tady máte taxíky, že tady máte kole, že tady máte veřejnou dopravu, stejně jako my v Praze. A ty lidi se tím jako vůbec nestydí jezdit tím autem do té práce. A no, kápl box. Když to je vás to někoho, že to tam je takhle? Docela, jo. A řeší se to tady v Plzni, nebo ne? Ne.
Tak to normálně postavili nějaký kontejner, aby tam nemohli jezdit. Já vím, že jsem to jenom natáčel, proto jsem si na to i vzpomněl. S takovým klukem, hodně takovým aktivistou. A jenom jsem tam takhle stál s kamerou, jenom jsem jako dělal takový záběr. A ten člověk, který tam zaparkoval, tak na mě jako vyběh a říká, co tady natáčíte? Říkám, jste jim na náměstí a natáčím, můžu dělat, co chci. Tohle pěší zóna, nevím, jestli znáte definici pěší zóny, jestli máte řidičák, tak pěší zóna znamená, že máte absolutní přednost před autem. To znamená, není vlastně rozdíl mezi tím chodníkem a tou vozovkou. Tahle pěší zóna povoluje pouze vjezd do garáže. To znamená, vy do té pěší zóny, tam je vždycky ta dodatková tabulka, která nějak, jak to upravuje, ten vjezd do té pěší zóny, tak tady ta tabulka říká, se můžete věc pouze pokud zajíždíte do garáže, který jsou tam někde v půlce. A stejně tam každý den stojí prostě 20 aut. A to docela nudí, co začít. Víte, kde je tohle? Moc hezký místo. Zličín. Je to Zličín, je to místo, kam, když přijíždějí turisti do Prahy, tak půlka z nich nejede třeba na to jedno metro, jedu na tohle 100 metro, to je konečná stanice metra. A mě to teda fascinovalo, jak to tam vypadá. A když jsem to poslal na radnici Prahy 5, tak mi řekli, to není naše, to je Praha 13, to nás jako nezajímá. A ještě to tam vypadá takhle. Tak to je super. A takže bych si řekl, jasně, to je periferie, tam je to prostě hnusný, že to někde na okraji města, tam to nikoho nezajímá. A tak kde je třeba tohle? To je obchod Bulgary v ulici Pařížská. A já teda, když bych si šel koupit kabelku za 50 tisíc, tak rozhodně tady bych si koupit nechtěl. Jako. Takhle bych čekal, že to prostě vypadá v SAPě, kde někdo prodává falešnou kabelku. Zase do těchto věcí bych si nikdy nevšiml, kdybych neměl ten totální vymitou hlavu od toho Adama. Tohle je Stavovský divadlo v Praze, který, když se rekonstruovalo, tak ho zakryli takhle lešením, ale nezapomněli ty reklamy, které byly pod tím jako dát před to lešení. A Adam říká krásnou větu, říká, nikdy nezakrývejte dražší materiál levnější. Tak tady myslím, že tohle je přesně ten případ, kdy máte nějakou hezkou věc a vy to jako zakryjete ještě reklamou. Já myslím, že je naprosto nefunkční. Jsem vždycky chtěl udělat, abych dokázal lidem, kteří si kupují billboardy, tak jsem chtěl na billboard dát text, podívat se, jak vypadá průměrný billboard, kolik tam je textu, kolik tam je fontu, jak ten text je velký, a napsat tam, ježiš, to mi to někdo píše, napsat tam, když zavoláte na tohle číslo, pošlu vám 1000 korun. A nechat to tam měsíc a zjistit, kolik lidí by na to zavolalo. A chtěl bych to dělat, abych dokázal těm inzerentům, aby si ty billboardy přestali kupovat. Já nevím, jak moc se zajímáte o reklamu, ale podle mě billboard je jedna jako z nejhorších forem reklamy, která existuje. Pokud tam máte jednu obrovskou fotku nebo jeden obrovský text, to možná funguje, typu jako, že tam na vás kouká Babiš, ale když jedete po dálnici 130, teď už tam nemůžou být, a tam je 150 milionů textů, tak to je teda blbost. Tohle není Pripjať na Ukrajině, to je dětský ostrov, nevím, jestli někdo znáte dětský ostrov, je to plocha velká asi jako Václavské náměstí, ostrov v centru Prahy, který už je 5 let zavřený po povodí kvůli toxicitě půdy. A jediný místo, který tam je otevřený, restaurace italská Emanuela Ridy. Tak mě přijde, protože zavřete dětský ostrov, zavřete hřiště, zavřete prolejzačky, ale restauraci necháte otevřenou. A když jsem tam jednou točil, tak jsem viděl, že mají uložené jídlo v takových kotcích, jako na zemi. Když jsem říkal, to je fakt skvělé. Když jsem to zase posílal na Prahu, tak mi říkal, no, to náš, jako netám. Tohle je moje oblíbená dopravní značka, to mám strašně rád. To je značka v Praze, která zakazuje vjezd taxikářům v pěší zóně a ty taxikáři takhle přelepujou, aby ta značka byla jako neplatná. A i na ně házejí barvu, to je tady. A ta značka je rostoucí značka, když se podíváte na Google Street View a na různý jako fotky, které tam jsou, tak ta zpráva, která se stará o tu značku a začali řešit, že někdo přelepuje, tak ji furt dávali vejš a vejš a vejš a vejš. A teď ta značka už je tak vysoko, že téměř není vidět. A já na ní vždycky s oblibou lezu a strhávám tuhle tu věc a takhle se vyšplhám upřed se o tu zeď a už je tak vyvyklaná, že občas už fakt jako se nakláním s tou značkou, takže bojím se, že jednoho dne ji strhnu. No. A fotím si to a hrozně to baví, tak to bylo vstup. Tohle je denní realita v Praze, jak to tam máme hezký, to je taková blbost, tomu vám nic neřeknu. Tohle je Staroměstské náměstí. Pardon. Tohle je to
Tohle je to malostranský náměstí, kde zakázali to parkování, tak takhle to tam vypadalo po týdnu. Filmaři si to pronajeli, aby tam mohli zaparkovat svou techniku. Nevadí vám, že trošku otevřu. A ty maskoti v těch kostýmech jsou taky zakázaný, ne? Jsou? To nevím. Vím, že teď mi někdo říkal, že je zakázaná erotická reklama. A tý je teda po Praze plno. Jako na všechny ty bordely, holky prostě v kalhotkách s vystrčenýma zadkama. Dobrý. Kolem tohohle popelníku chodím už 2 roky do práce. Změnilo se to tak, to vám ukážu na následné fotky, že jsem chodil týden kolem tohoto kontejneru, to je u mě doma. A čau, hele. Si tady musím smutat. No. Máme jen z vás vedra. Tenhle ten kontejner mi někdo dal do cesty na autobus, na chodník. Já jsem si říkal, tyjo, to je kulišák, jako, mě zablokoval prostě cestu na autobus. A říkal jsem si, to přece nemůže být legální, ten člověk si nemůže přesadat do prostě chodníku jako kontejner. Tak jsem to začal fotit a posílal jsem to na Prahu 5. Oni mě ignorovali, vůbec se to nezajímalo. Tak jsem každý ráno udělal 20 fotek a jedno video. Každá ta fotka měla třeba 10 MB a to video jsem natočil ve 4K, takže mělo prostě třeba 200 MB. A rozdělal jsem to do e-mailu a poslal jsem jich třeba 50 každý den. A napsal jsem, že to nafocuju ze všech stran, aby to bylo vidět, že to jako detaily. A takže jsem si přizval ráno nějakou tu úřednici, která za to samozřejmě nemůže, kde si ráno prostě zahltí totálně ten mail, že těma mýma zprávama. Tak po 2 dnech kontejner přemístil. Některé řešení jsou ještě instantnější, než jakože musíte psát někomu. A to je třeba tato směnárna, která ač tvrdí, že má 0% poplatek, tak má poplatek 40%, tak jsem jí prostě takhle zavřel. A ten směnárník mi se všiml až jako po asi 15 minutách, já jsem tam přišel a on si hraje něco na mobilu. Většinou v těch směnárnách pracují studenti, kteří se něco učí, protože tam je klid, tam vás jako nikdo neruší. Takže tak. Jsme jednou natáčeli něco po Praze a najednou jsme si všimli tohle zaparkovaného auta. A to auto mělo za oknem kartičku magistrátu, že to bylo někoho z magistrátu. Tak jsem si říkal, že jako volám magistrát, aby ho šli přeparkovat auto, normálně by bylo zavolat městskou policii. Říkal jsem si, ne, tak dám jim šanci, zároveň z toho bude zábavný video. Tak po hodině a půl přišla poradkyně primátorky, právnička, která tam na mě hrozně křičela, že jako kde to teda měla zaparkovat, jestli to měla nechat prostě uprostřed silnice. A bylo z toho docela vtipný video a taky z toho jeden můj kamarád vytvořil tenhle super. Praha 2017. Ještě zůstanu u toho pražského magistrátu, tohle je jejich parkoviště, kde oni tam takhle stojí. A já nejsem žádný odpůrce aut, já jsem velký milovník aut, rád jezdím autem, dokonce jsem po Praze většinu času jezdil autem. A co mě vadí je pokrytectví, to znamená, když je třeba den smogový situace. Takže v den, kdy Praha vyhlásila smogovou situaci a řekla, prosíme, nejezděte do Prahy autem, tak všichni radní přijeli do práce autem. A to mi přijde jako, že já mocipán řeknu, vy to nedělejte, ale já to dělat budu, tak to je fakt padný na hlavu. No, a dostali jsme se na závěr. A tohle je další, jak se snažíme vyřešit veřejný prostor, tamhle vystačená prdel. To je směnárna, která se jmenuje Checkpoint. Je na Staroměstském náměstí a je tam už 20 let. A my jsme si řekli, že to nějak změníme. A oficiální stanovisko Prahy ohledně podvodů je to, že o nich turistům neříká. To znamená, Praha zamlčuje to, že v Praze jsou podvody. Nikdy ona turistům neřekne, bacha, tady si nesmíte vyměnit peníze, tady vás okrade taxikář, tady tohle z toho. Prostě oni jedou jenom pozitivní turismus. A já jsem jim řekl, že i z toho negativního se dá udělat pozitivní. A my jsme řekli našim fanouškům, aby se fotili turisti před touhle směnárnou. A vidíte na všech, že z toho mají prostě srandu a ty lidi vlastně hrozně nadšeně mi píšou, ježiš, to je skvělý, my jsme tam někomu pomohli a nějak to měníme. No my se dávali smysl, co říkáme. A říkáme tomu skemfí. Není to selfie, ale je to skemfí. A vy jste se nikdo nic nezeptal, protože je to vše. Takže teď samozřejmě, ne. Nejel jsem hodinu, abych tady mám ukázat 20 fotek, ale klidně. Ale já to zaklapnu. Něco já mám zakázanou mluvit. Máš zakázanou mluvit? Naopak mluv? Ne, jako... Tak budeš jenom tleskat. Ale by se za mnoho stydělo. Jako. Ježiš, to se přece nemusíme nikdo za nikoho stydět, ne? To jsme tady mezi scoutama. Nebo ne? Ano, teďka je...
Teďka je hlavně prostor pro vaše dotazy, protože mi přijde, že vlastně vy se tam přišli, vy se máte samozřejmě šanci na cokoliv zeptat, pokud dotazy nebudou, tak já mám tady pár dotazek připravených, ale hlavně nechám prostor vám, takže pokud máte dotazy, určitě se ptejte, pokud ne, tak se budu ptát já. Teďte se. Zpochybněte to, co říkám. To je hrozně dobrý posouvat se argumentačně vpřed. Ne? Jako já mám pocit, že v Americe nesmíte říct před někým, když řeknete jako volal jsem Trump, volal jsem Hillary, tak ty lidi se takhle jako rozejdou, nebo se postřílejí, že? A mě docela baví, že já si rád u piva s lidma hádám, protože mě baví jako jejich názor nebo jejich opačný pohled na věc. Já mám možná otázku, jak nacházíš ty lidi na tom magistrátu, který jim poslal ty fotky? Tohle byla nějaká prostě schránka, která se jmenovala Nápady a stížnosti, nebo něco. Ale asi znovu, jako asi kdyby si každý den fotil to parkoviště tady, nebo já nevím, jaký jsou problémy v Plzni, myslím, že každý máme svůj. Já v žádném případě neříkám, že tohle jsou problémy, které pálí Prahu, to jsou problémy, které pálí mě. A nikdy nechci stavět nad ty jiné problémy, ač samozřejmě mi to lidi říkají. A protože můj hlas je slyšet možná víc než hlas jiných, ale myslím si, že každý z vás máte nějaký jeden problém, který vás třeba baví řešit. Myslím, že je dobrý, jako aby tě bavilo ten problém řešit. Tak já tady začnu jako první otázku. Co je pro Prahu větší problém? Taxikáři nebo ty směnárníci, jak se o nich mluví? Taxikáři jsou velký problém, jak tam jako obojí, tu velkou marži. Obojí pro Prahu je to obojí velký stejný problém. No. Jako tak. Samozřejmě jsou úplně jiný, mnohem větší problémy, ale problém. Tak o těch mluvíš hlavně ty, tak to napadlo. Nakradou si víc směnár, jako řádu. Tak máme dotaz. Můžu se jenom zeptat k těm taxikářům, tak jak nadávám nasledovaný video, tak jenom jestli byste to když tak mohl nějak přiblížit, já úplně teďka nevím, o čem je řeč. Jasně, taxikáři v Praze, je jich 7000, z toho je asi, nevím, 200 nebo 500 podvodníků, který okrádají ve velkým. Je to jako známý problém v Praze a my jsme o tom natáčeli seriál, který jsme měli Praha versus Prachy. Je to asi 7dílný seriál, kde jsme se snažili ty věci dostat na kloub. A funguje to tak, že oni se zaměřují pouze na turisty, to znamená Čecha nevezmou, okupují jenom centrum Prahy, stojí většinou na místech, kde stát nesmějí, nebo tam stojí krz nějaký trik. A asi jste všichni slyšeli někdy takový termín, jako že mají turbo, že oni zrychlejí ten taxometr, který počítá ty kilometry, tak to vůbec nedělají. Většina podvodníků v pražské taxislužbě funguje tak, že si zalepí desetinou čárku na taxometru. To znamená, rázem ta cena je desetinásobná. Jo, vysvětlil jsem to nějak. No. A my jsme to teda sledovali a ve stejnou dobu, co jsme my sledovali, nebo asi po půl roce se k nám připojila kriminální policie, což já jsem nevěděl, protože jsem odmítl s nima spolupracovat, byl jsem naivní a myslel jsem si, že mě chtějí nějak podvíst. A kriminální policie sledovala asi rok, sledovala bohužel jenom ty, o kterých jsme natáčeli, ne všechny, a všechny je pozatýkali. Bylo jich 7, včetně jednoho úředníka na magistrátu, který vynášel za úplatky informace o kontrolách. Aktuálně probíhá soud, kde jim hrozí 7 let za organizovaný podvod a je to poprvé v historii České republiky, kdy nějaký taxikáři jsou takhle před soudem. Má takovýhle problém třeba i jaký jiný město? Nebo myslím, že všechny města, konkrétně taxislužba nevím, jako samozřejmě čím na východ seš, tím někdy tyhle ty vexlácký problémy jsou větší, ale jako každý město má nějaký svůj problém. Ale když mi někdo řekne, no jo, tak jako to je všude, jsou problémy, tak to není argument. Jako to, že krade váš soused, vás neobhajuje, že můžete krást i vy, to je úplně absurdní. A oni by říkali, tak ty jsi ten naivá, že celá Praha bude jako čistá. A já říkám, jsem, no. Sluníčka. No, jasně. Přesuneme se dál. Mám tu otázku k Honest Guide. Třeba kde bereš inspiraci na ty díly? Jak máš třeba interakci s těma lidma, kteří ti to sledujou? Nebo to tak pomíná? Pořad Honest Guide, jenom abych ho v krátkosti představil, je pořad, kde my provázíme turisty po Praze a teď i po jiných městech. A vymyslel ho můj kolega Honza Mikulka, pomáhá nám s tím jednáhle Vilda. Nebo ne? Já myslím, že Začal jsem světovou sérii. Vilda asi je autor jednoho dílu z Innsbrucku. A my v tom pořadu říkáme turistům, jak se dostat z letiště, kde se dá dobrý kafe. A ta inspirace je buď naše, to znamená, já v Praze žiju celý svůj život, tak chci těm lidem ukázat tak, jak žiju já, ne tak, jak si myslím, že by měli žít oni chodit na hrad. A zároveň jsou jako kamarádi, kteří nám to říkají a to. A takže přesně, kdybych byl v Plzni, tak Plzeň úplně neznám, ač se tady narodil můj tatínek, tak bych vlastně musel jít za váma všema a říct, tak
jaký místa ukážeme, když sem někdo jako přijede? Že nemám dobrý nápad, takže? Jo, jo. A je třeba reálně, že bys to pět přesunul do jiných měst? Jo, už je to nějaký díl v Brně, pokud se nemýlím. Díl je z Brna, je díl z Kutné Hory, je díl z Karlových Varů, dokonce celá série pak byla. Je několik dílů z New Yorku, teď bude díl z Bostonu, je díl z Innsbrucku, je díl z Helsinek, je díl z Bratislavy, z Tampere. Co ještě? Tam, něco jsem určitě zapomínám. Už je asi 80 dílů a furt se růz. Záhřebu bude. A dokonce vtipně, že vidím, že ty lidi hledají ten náš název toho našeho kořenu ve spojení s dalšíma městama, které jsme ani nenatočili. Že ty lidi hledají jako Honest Guy Budapešť, že chtějí to naše to. A jaký jsou na to reakce? Na co myslíš? No, na ten pořad. Na ten pořad těch turistů nebo tak. Vesměs pozitivní, je to tak jeden z důvodů, proč jsem se ten pořad rozhodl dělat, protože já jsem předtím se 2 roky věnoval podvodníkům a natáčeli jsme právě ty taxikáře a směnárny a bylo to poměrně stresující v tom, jako jaký vám lidi třeba píšou zprávy a tak. Takže teď lidi nám píšou thank you so much for showing us jako your great city. Jakože jsou pozitivní ty reakce. A když jsi říkal vesměs pozitivní, takže jsou i nějaký negativní? Někdy, málo kdy, ale zrovna toho Honest Guide jsou většinou pozitivní. A když je negativní, tak je pozitivně negativní. To znamená, že ten člověk třeba řekne, je Janku, ty jsi neukázal dobrý vegetariánský restaurace, tady jsou ještě nějaký lepší. A to se snažím v těch lidech tak jim říct, hele, to není jako průvodce ten jediný správný, to je můj průvodce. A já vám budu strašně vděčný, když mi s ním pomůžete. Takže příklad, když bych šel do Plzně a říkal bych tady něco o Plzni, tak bych na konci řekl, já nejsem z Plzně, já jsem z Prahy. A pokud se na to díváte vy Plzeňáci, což většinou se ty lidi na to dívají, jako jak někdo cizí prezentuje město, tak budu vždycky rád, když tomu jako veřejně anglicky napíšete nějaký další typ. Typu, Janku, ty, jak můžeš říct, že nejlepší burger je v McDonaldu, dítě? Přesuneme se do Plzně. Zaznamenal jsi nějakou tady kauzu třeba plzeňskou, protože veřejný prostor tady se mě dost řešil, třeba nový divadlo nebo podobné věci. Zaznamenal jsi to? Ne, úplně upřímně říkám, že ne. A jediné co, že jsme tady právě točili z leta zpátky, pořád, který jsme měl Troublemaker, Martin Marek se mi se jmenoval ten kluk, a my jsme natáčeli právě to parkoviště a ještě něco jsme točili. A s Adamem jsme tady točili náměstí. No, to bylo náměstí a dům kultury zbourané. Ano, ano, a zbourané díle. Právě tam dokonce bylo, že k tomu vrátíte a nevrátíte se k tomu, takže fakt se zajímalo. No tak můžete teď... Já to jako netypilo, čekám měsí 4 roky. 4 roky refreshuješ tu stránku. Tak to se omlouvám, to je samozřejmě, prostě musí zautočit na Adama. Pošli mu každý 10 megabajtů. A se tam se nemohlo, se změnilo, že jo? A tam je furt díra, tam je furt díra, tam je furt díra. Tak co točit? Schválili územní plán. Já myslím, že jste s Adamem točili nové divadlo, že jsem viděl nějaký díl, jak tam popisuje, jak tam jsou mrtvá místa. Jo. Já jsem to byl Ark Wars. To byl Ark Wars. Aha, tak jsme to... jsem si říkal, že Nepamatuji si některé věci. No, dotaz. Když takhle natáčíš videa na streamu, tak to je práce na plný úvazek, nebo jak to funguje? Jsem zaměstnaný na streamu už 10 let. Jsem tam zaměstnanec. Ne, že bych tam pracoval jako od 9 do 5, ale jako většinou říkám, že když nejsem v kanceláři, tak pracuju, protože jsem někde. Takže můj šéf vždycky říká, já vím, že když tady sedíš, tak nepracuješ. A jak je to postavený? Ty máš řečeno, co máš dělat, aby si vyvejšíš, co máš dělat? Mám nejlepšího šéfa, který existuje a ten mi má ve mě naprostou důvěru a já tu důvěru oplácím tím, že se snažím přivést co nejvíc, jako co nejlepšího obsahu. A tak jako teď dělám prostě jeden pořád, který je nějakým způsobem úspěšný. Natáčím Adama, natáčím Krvavý let a skvělý pořad mimochodem Jiřího Padevěta. A tak jsme tam jako rodina, nás tam je jako pár. A do všeho kecám, to Vilda má potvrdí, Vilda dělá naše sociální sítě. A já jsem ten, který prostě, když takhle projdu tou kanceláří, tak každýho sprudím za to, že něco dělá špatně. A oni mě samozřejmě ignorují. Kolik je tam lidí takhle? Nás ve streamu je třeba 10-15. 2 střihači, 2 produkční, 3 dramaturgové, 1 šéf. Co? Ne? Když je porada, tak vždycky přijdou všichni, ale jinak. Editorka nějaká tam je, která vymýšlí názvy těch, jako, nebo titulky. A těch pořadů asi víc a ty lidi jsou potom jako externisti. To jsou externisti. To znamená, když někdo dodává nám nějaký pořad do streamu, tak ho většinou dělá na klíč. To znamená, přinese ho, odnese ho, my samozřejmě vždycky chceme vidět. Ten proces přijímání pořadu je takový, že vždycky chceme vidět pilot. Už nefungujeme, že bychom si jenom přečetli nějaký scénář
ale vždycky nás zajímá piloty sneček, umí natočit to, jestli je slyšet a tak dále. A rozhodně nejdeme po jako vizuálních talentech, nebo nejdeme po lidech, kteří jsou skvělí moderátoři a jsou z Evropy 2. Nás zajímá, jestli ten člověk jako má co říct. Protože moderátorama Evropy 2 můžete vydláždit prostě. Čau, ladíš 962 FM. Všichni, když budete přilaďovat rádio, kdekoliv pojedete, tak všichni drží tu intonaci Leoš Mareš. Prostě on tady jako, tak to musí znít moderátor. Tak tím spočítává, nebo další moje otázka právě s tím streamem, ty vlastně děláš ještě spoustu jiných pořadů. Pokud se nemýlím, tak třeba Vaříme s Mírou a podobně, tak... Znáte Vaříme s Mírou? Jo? Tak jestli to neznáte, tak to je pořad, můžu to popsat. Jasně, nechopej. Scénáristi pořadu Kancelář Blaník vymysleli nový pořad, kde jsme žrouti. A to byl jako sitk, nebo takový hraný seriál o dvou kuchařích, ale těsně předtím se spustili dvě kuchařské show. A my jsme neřekli divákům, že to je hraný, my jsme tvrdili, že to jsou reálné kuchařské show. Jedna byla, kdy Patlal prostě vařil jenom s kečupem, a druhá byla, že vařil jenom z těch nejdražších ingrediencí a na konci byla jedna jednohubka za 2000 korun. Mimochodem ty ingredience se opravdu kupovaly a vždycky na konci někdo přišel takhle s těma čtyřma jednohubkama a řekl, chceš to, je to posypaný zlatem, jsou tam lanýže a kaviár, jako dobrý. Protože jsme si dobrý točit vařící show, protože se vždycky najíte potom, jo. A Míru jsem točil já, protože se to natáčelo u mě v kuchyni. A aby jsme opravdu to udrželi jako low-budgetovou show, tak to bylo, dělalo se u mě, natočili jsme třeba 5 dílů za den. A bylo to skvělý a strašně mě to s Romanem bavilo natáčet. Potom jsme dělali, co to bylo, Fastáme s Mírou, nebo jak se to jmenuje. Takže jsme dělali drinky, jo? Vždycky to bylo vlastně takový jako vtip. Takže... Ty volební, jo? A pak jsme dělali volební, to se to on přines, že chci dělat další série, měl tam třeba jeden jako volební a říkám, ne, pojď udělat na každou politickou stranu. A tak to mě jako bavilo. Ale vím, že jsem teď byl na nějaký debatě se Štěpánem Pavel Turek z Respektu a ten říkal, že to je jako hrozný, že ho to urážel. Urážel ho to, ale že se mu to nelíbilo a my se na tom hrozně odpočineme. A Krist, no. Když takhle vzniká ten nějaký díl toho seriálu, tak kolik vznikne materiálu, jaká další práce je to, musí se to natočit? Tady si myslím, že s Mírou to bylo jednak jedné, to znamená, to, co se natočilo, se použilo. Tak tam jako, tam nemáš moc prostoru, no to jako, tam jsem pak točil já sám, jedna kamera byla na stativu, druhou, já jsem trošku švenkoval. Tam jako jsme všichni tři ve stejné pozici, jenom já jsem ten, kdo uměl ovládat kameru, takže já ji zapnu, ale jinak tam všichni vymýšlíme vtipy a fóry. A tak ale jenom třeba pro příklad pořad Praha versus Prachy, kde jsme se věnovali taxikářům, tak tam se toho materiálu samozřejmě natočilo třeba 100 hodin. A odvysílala se možná hodina, protože tam to musíš nabírat. Míra si z toho úplně něco řekne. U Gebriana jsme teď začali dělat, že to, co se nepoužije, tak dáme vedle jako další postřehy, tomu říkáme. Žádám si z toho úplně hovoří. Jaká je budoucnost tady těch pořadů třeba, kdy budeš ty to Honest Guide máš, budeš ty pokračovat do budoucna, nebo něco nového bude třeba? Určitě Honest Guide chceme s ním pokračovat. Snažíme se spolupracovat s městama dalšíma. Ta spolupráce snažíme se dělat finančně. To znamená, chceme, aby si nás města mohli zaplatit, aby jsme k ním přijeli, ale už nemůžou zasahovat do toho obsahu. Protože my ten pořad nemůžeme dělat tak, což samozřejmě nejvíc nabídek chodí, jako přijďte k nám do restaurace, do hotelu, my vám zaplatíme, ale to nejde, to bychom popřeli jako myšlenku toho pořadu. Takže jediný, kde to jsme udělali, byly věci, kde jsme opravdu to chtěli natočit a ta služba sama řekla, je, tak to je skvělý, my vás za to jako zaplatíme. A byly to Rekola, byly to Study in the Czech Republic a to je myslím všechno. Přesuneme se k veřejnému prostoru. Jak třeba my, jako to úplně normální lidi, ten veřejný prostor můžeme ovlivnit? Máš nějaký tip třeba co? No je váš, jako, no, tak můžete úplně jakkoliv ovlivnit. Vůbec, já nevím, třeba jako, co ostatní by tady o veřejném prostoru chtěli slyšet, ale třeba v Plzni se angažuje spolek Pěstuj prostor, takže... No, co, cokoliv. Marihuanový spolek. No, vypadá docela čistě, tak možná skrývají pod pokličkou, ale na veřejnost to nedostává. Takže, nebo teď jsem zapnul tu otázku. Promiň, Pěstuj prostor. Ano, no. Máte někdo dotaz, já jsem mám úplně přerušenou. Počkej, a co dělají teda Pěstuj prostor? Pěstuj prostor. Chodí zalývat chodník. V podstatě to, co ty děl, tak snažíš se nějak vyřešit. Aha. Jak má vypadat veřejný prostor? Aha. Pádla zpátky si dala nápovka třeba tady v Plzni, ale by s nima... Nějaké zutulňování nějakých míst, že máš prostě hnusné místo a ty lidi ho třeba opraví, dají tam nějaké lavičky, stromy, nebo jen... A dělají to, ale oni sami, jako nečekají, až to udělá někdo jiný.
Ale tady... No, ale vychází to z lidí, jako co, co je nápad veřejnosti. Extrémně ombudsman, no. Tak já si prostě myslím, že my všichni bychom měli být za to zodpovědní a ne... Vlastně správně, já jsem ten kontejner, co jsem tam fotil, měl ho odtáhnout pryč, jako. Protože já jsem vlastně tím zaměstnal hrozně moc mravenečků, který ve finále stály mnohem víc peněz, než kdybych ho čapnul ve dvou kámoších a odtáhnul ho někam pryč. No. Dávám příklad s úklidem sněhu. Jo. Bylo úplně normální, že když vám zasněží chodník, který je před vaším domem, tak ho uklidíte. Ale když tam bude jako vysypaný koš, tak už moc lidí to jako neuklidí. Že? Já neříkám to sbírání odpadku, tak víte, že vždycky říkám, no, jestli ty on sbírá odpadky, ještě se s tím fotí na Facebook. Jo. Ale myslím, že by to mělo být úplně normální, jakože že se my pečujeme o ten veřejný prostor. Já vím, že ten argument, protiargument si dám, jo? No teď platím jim prostě vysoký daně, tak se o to má starat to město. Ale já si myslím, že my jsme to město, my jsme ten stát, teď my to můžeme dělat taky a nevyvolávám tím jako anarchii. Teď teda podle mě říkám úplně blbost. Jaký nějaký top město, který pro tebe je top město v tom veřejném prostoru, nebo vůbec? Jak to tak nazvat? Můžeme třeba na první odpověď v České republice a obecně pak v Evropě nebo ve světě. Tak nikdy jsem o tom tak neuvažoval, já prostě mám strašně rád Prahu. A jako mám tam rád prostory, do těch ošklivých asi nechodím, nebo si jich snažím prostě vyhnout. Hodně se hovoří třeba o Kodani, názor na Kodani. Tak je to krásný, no. Je to až moc možná. Až moc krásný, to jde. Jsem třeba tady řešil, jsme s kámošem právě jezdili po Americe někde jenom kousek od New Yorku a vždycky, když byla nějaký skála, která byla jako turistická atrakce, tak tomu vedla ta nádherná silnice, bylo tam to obrovské parkoviště, bylo to všechno jako strašně hezký, byla tam ta dokonale značená cesta a mě to vlastně už nejdůležitě taky jako... A pak mě baví to, co je tak jako napůl. Ne úplný východ zase, je prostě v Rumunsku si všichni rochnějí ve odpacích. U toho dne, ale to takový ten český styl mě docela baví, že tam jako je ta polňačka k nějaký té věci, nebo to teď nevím, proč mě napadl na tenhle příklad. Ale že Kodaň už je teda... Že bys tam neměl práci, nevím. To, ale tam něco až jo. Jaký třeba prvek z těch zahraničních měst, nebo třeba co v Čechách nemáme, že jo? Teďka třeba bike sharing se docela rozjel. Tady jsou rekola. Nemělo jste rekola, ale je to vlastně něco. Ale už je rekola tady nebylo, ne? To je červený. Aha. Kolem Plzně. Jo. Kolem Plzně stále? Máme koloběžky. Ale máme kýpoj. Máš jako dvě stanoviště, mezi kterými můžeš projíždět na koloběžkách. A tak jako základ dobrý, že jo? No, třeba něco jako napadá, co takhle třeba v tom New Yorku mají a co bychom tu mohli mít. Je něco takového. Jo, nic moc mě nenapadá. Jako bike sharing nechápu, proč to město to prostě neprodá nějaký soukromý firmě, to znamená, proč neřeknou Vodafonu, jako ve většině těch měst je supportovaný nějakou soukromou firmou, tak proč jim to nedají a neřeknou, udělejte si to, dáme vám zadarmo 150 prostorů na nosiče kol, tak tomu nerozumím. Ale Rekola je přesně nějaký český řešení, no. Se mi líbí, Rekolum fandím. A ne, protože by mě za to zaplatil. Moje dotazy jsou zatím vyčerpané, aspoň prozatím. Takže máte teďka někdo se vy nějaký dotaz? Myslím, tak já bych se rád zeptal, já jsem vlastně vás viděl jediný video, a to dneska, protože bych pustil brácha. Tak to třeba by mě se rozdílilo, kdybyste mi tykal. Jo. Tak prostě, který by pustil brácha, aha, a brácha tu dneska není. A to bych chtěl říct, že se tak teda strašně omlouvám. Ale říkal, že by ho hrozně zajímalo, jako, že bych se na to mohl jako zeptat. A to jde o ten video, kde mluvíš o Okamurovi a pěti milionech, co se nějak protočili od Prahy k němu a pak zase do Prahy a pak se tam ztratili nějaký 3,5 mega prostě. Kdo jste to video viděl? Na Facebooku nebo na streamu? Na Facebooku. Zkusím to vysvětlit, aby se to bráchovi mohl říct. Já jsem... Můžu bráchovi zavolat? Čau, bude. Jmenuji se Štěpánem, když tak. Ty jsi jmenuje Štěpán. Brácho se jmenuje Štěpán. A ty jsi jmenuješ jak? Já jsem Ondra. Ondra, tak v rychlosti, jo. Okamura dostal dotaci na nějaký festival, já jsem ten článek viděl v květnu a bylo to 5 milionů korun, já jsem říkal, ty jo, jako, proč dostal dotaci 5 milionů a teď samozřejmě, když jako vyhrál ve volbách, což on má pravdu, jako je na něj stržená větší pozornost, tak jsem si říkal, a nehledě na to, že za 2 týdny ten Japan Week se má odehrát, tak dostal dotaci 5 milionů. A jakýsi radní Wolf, když
na zastupitelstvu, teď budu používat termíny, kterým sám moc nerozumím, jo. Obhajoval, aby tu dotaci dostal, což už to mě přijde zvláštní, proč zastupitel, který na to není nějak navázaný, jako říká, to bude dobrý a my jim dáme 5 milionů, bude to super, tak řekl, že všechny prostředky, které dostane, 5 milionů, se použijou na pronájem budov Prahy. Jo, to znamená, že Okamura dostane 5 milionů korun a za 5 milionů si pronajme budovy. Tak jsem začal hledat smlouvy, což jsem vůbec nevěděl, že jsou takové věci veřejné. Je to úplně pole, kde já se nepohybuju, tato starost. A našel jsem smlouvy za 3 miliony korun. Teď taky nevím, jestli říkám ty věci přesně. Jo. Byl tam prostě Žofín, něco. A kongresový palác, který dostali, kongresový centrum, který dostali zadarmo do toho pronájmu. A zároveň mi celou dobu hlodalo hlavou, proč ta Praha těch 5 milionů nedá rovnou těm organizátorům toho japonského festivalu. Proč to musí jít skrz společnost Tomia Okamury. A když jsem volal jsem Okamurovi, ten to samozřejmě nezvedl, pak už neodpověděli na SMSku, a když jsme volali toho radního, tak on říkal, ne, to není, že všechny prostředky se použijou. Oni můžou ten zbytek peněz si ponechat na ten festival. Což si furt říkám, to je furt v pořádku, prostě dávají se dotace na nějaký festival. Ale mě prostě zajímá, na co si ty peníze použijou. To si myslím, že zase je jako naše právo vědět, když to jsou naše peníze. Tak samozřejmě Okamura se k tomu vyjádřil, řekl, že to je jako účelová kampaň, že to je štvavá kampaň a že na nás podá trestní oznámení. A já, když jsem tu reportáž zveřejňoval, tak jsem byl hodně nervózní, že jsem říkal, určitě někde udělám nějakou chybu. Jako, já se v tomhle tom já se nepohybuju, já nemám to jako vyfutrovaný prostě na 100%, ale já tam vlastně nikde neříkám, že někdo stopil 3 miliony. Já říkám, mě by zajímalo, na co dalšího jste je použil. A Okamura teď řekl, že všechny ty peníze fakt použili na ty pronájmy. Takže já předpokládám, že on teď někde dodá prostě samozřejmě smlouvy o tom pronájmu. A já na to natočím druhé video a řeknu, jak bude vypadat. Omluvím se samozřejmě, řeknu, já se omlouvám, já jsem vás nikdy nepodezříval, že byste to nedodal samozřejmě, ale zároveň jako to, že byste od Prahy dostal 5 milionů korun, dělal jste s tím plno práce, protože jako pronajmout si prostě 4 baráky po Praze, faktury, smlouvy, právníci, to jako to stojí hodně peněz a času. A to, že byste těch 5 milionů takhle vzal a vrátil zpátky, to je úžasný. Vy jste jako vlastně jediný podnikatel, který ho znám, který pracuje zadarmo. A pak řeknu, vlastně ne. A pustím tu scénu z Foresta Gumpa, jak Forrest Gump jezdí na tom traktorku a seká ty trávy. A říká, už jsem byl tak bohatý, že jsem zadarmo sekal lidem trávy. Trestní oznámení jediný, nebo už nějaký máš? Druhý a není na mě, to já jsem krytej naštěstí vysílatelem, to znamená streamem, Seznamem, a naše právní oddělení je skvělý a je velký, je to velký patro. A... Pane Tomio, jestli se koukáte, neblázněte. Já si myslím, že ten člověk je nebezpečný šílenec, že to je blázen a že je to naprosto šílen, že někdo takovýhle sedí. Asi by se tady neměla řešit politika, ale mám strach z takovýhle lidí. Nahání mi hrůzu. Jako reálně mi nahání hrůzu takový člověk. A ty lidi, co tam s ním sedí. Dneska jsem viděl, jak paní obhajuje, že někdo chtěl hodit granát do jako první třídy, kde jsou děti jiné barvy pleti, což je úplně wow. Tak je to skvělý článek od Šárky Kabátový na Lidovkách a ona říká, no já je chápu, jako oni některé ty sociální podmínky tam prostě na tom severu, tak takovýhle lidi teď se dějí v našem parlamentu a to mě fakt straší. Ona přiznala, že to nečetla, ne? Takže ona vůbec nevěděla, o čem mluví, protože jako prostě najednou tato holka bude sedět v poslanecké sněmovně, to je fakt úlet. A nejhorší na tom je, že já se nezlobím na ty lidi, co je zvuká, tak pojďme od toho pryč. První to zastáhle. Když jsi začal tu situaci s tím právním oddělením, tak máš nějaký přehled třeba, jak tam řešili ty kauzy, kauzy a tak dále? Ne, vůbec ne. Já jsem dokonce ani nevěděl o svých kauzách nebo o svých žalobách, protože můj šéf je natolik skvělý, že mě od toho filtroval. A pokud nebyla vyžadovaná moje přítomnost, tak vůbec mi o tom neříkali, protože on řekl, ty natáčej videa, ty se nestarej tady o to, kdo podává jaký žaloby. Tam je další, kde zjišťuješ informace, jako že Okamura dostal dotaci? Buď mi to někdo poslal, a už si nepamatuju přímě ten zdroj, ale mě nejvíc zarazilo, že o tom napsal nějaký jeden jako pražský patriot prostě. Že o tom jako nepsali média, jsem říkal, tyjo, teď jako už jenom to, že dostává tu dotaci. Takže tohle asi mi to někdo poslal, nevím. Ale jinak jako nechodím na zastupitelstvo, že bych tam poslouchal, kdo dostává jaký dotaci. Nebo jak, nevím, jak jsi to možná myslel. No, jako takhle. Nemyslel jsem jako tady tenhle konkrétní, konkrétní případ jako obecný. Protože já právě teďka řeším, jakože asi začnu chodit na zastupitelstvo, abych věděl, co se děje. Hodně štěstí. Tady pozdně. Mě to třeba překvapilo, že to je veřejný,
já jsem to nevěděl, jsem tam byl teď poprvý, zase to jsem myslel na nějakou, v ten den, kdy jsem vydával to video o tom Okamurovi, tak jsem půl hodiny na to měl zkoušku na magistrátu. A měli právě zrovna zastupitelstvo, tak jsem se tam šel podívat do té veřejné části. A přijde mi to super, že to tam takhle může být. Ale vím, že bavili jsme se o tom v práci vlastně na poradě. Já říkám, hele, pojďme dělat pořád, že tam někdo bude a bude fakt poslouchat, co se tam děje, a pak z toho něco vyrobí. A všichni starší kolegové, matadoři, novináři řekli, kohokoliv z jakýkoliv redakce, když jsme vždycky poslali, tak se z toho teď zblázní. Že to jako nejde vlastně. A já třeba, já bydlím na Praze 5 a taky jsem teď na nějaký nástěnce u svého domu viděl, že bude zastupitelstvo Prahy 5. A taky by mě to zajímalo, protože já si myslím, že čím menší městská část, čím menší město, čím menší vesnice, tak tam už to jako nikdo neřeší, že? Co tě vedlo takhle jako zájmu o veřejný dění, veřejný prostor a tohle to všechno? Dá se třeba získat jako v českých školách, nebo v českých školstvích, co způsobuje k tomu lidi? Vlastně ty žáky, děti. To myslím, že rozhodně ne. A nemyslím to zle, ale myslím si, že jako tady hlavně jako přístup, který já jsem teda zvolil, byl vždycky jako držubu a krok, hlavně jako nic nerozporuji. A já když třeba takhle prezentuji něco před americkýma studentama, tak každý z nich zpochybňuje to, co říkám. A mně se to strašně líbí. Takový to jako furt se ptej, jako furt to zpochybňuje, mně se to strašně líbí. Dá se to nějak jako napravit, nebo vlastně jak to udělat, abychom byli jako ty Američané? Ne, počkej, to zase neříkám. Ne, ale já jsem to zažil poprvé na vysoké škole, kdy prostě jako profesor nám něco řekl a já jsem řekl, ne, tak to není, to nemáte pravdu. A on řekl, a tak to třeba. A teď jsme jako rozjeli prostě tu debatu. Ale když mi prostě v pátý třídě na základní škole paní učitelka řekla, že scissors se vyslovují skitzers, jako, a že to jsou hlušky, a já jsem řekl prostě ne, tak mě poslala do kouta, že jo, a pak museli rodiče přijít do prostě ředitelny, prostě Janek si nechce psát výslovnost anglických slovíček, protože nám tvrdí, že ji vyslovuje líp než jako ne. Bizár, mě vzpomíná, ty máš nějaký předky nebo příbuzenstvo v Americe? Mám příbuzenstvo v Americe. Jo. Ale s angličtiny jsem měl vždycky čtyřky, trojky, prostě. mám tetu a strejdu v New Jersey a strejdu ještě v Kanadě. Slavnýho herce, tyjo. No, už je mrtvý. Znáte to, já těm se takhle vychloubám teď. Mimochodem, moje teta, budete čubrnět. Moje teta Susanka Rubeš, Susan Rubeš, byla první, je jedinou Češkou, která vyhrála Tony Award, což je cena za muzikál na Broadway, a je také jedinou Češkou, která byla na obálce Life magazínu. A je také první herečkou v takzvané soap opera, to si jistě pamatujete, tyhle stydy. A je skvělá a vyprávila mi, jak jí balil Capote a jak Harrison Ford k ním chodil večer na večeře. A její manžel, Jan Rubeš, můj jmenovec, nebo já jsem jeho jmenovec, tak emigroval do Kanady a hrál ve filmu s Harrisonem Fordem, například film Svědek, Witness, nevím, jestli ho znáte, kdo zná film Svědek? Nikdo, škoda. A hraje tam starýho Amiše, takovýho šedivýho. Je to super film. A to hrál vždycky v Aktech X a v takových těch seriálech a vždycky hrál nějakého ruského parucha, protože měl příbuzenství. Ještě nějaký další slavné příbuzenstvo, nebo už se skončil? Všechno. A právě to bylo tím, že někdo nám na naší facebookovou stránku toho Honest Guide napsal, jako nejsi náhodou příbuznej slavného kanadského herce Jana Rubeš. A říkám, jasně. Čirou náhodou. Nějaký dotaz? Já jsem si vymyslel ten nový. Mě by zajímalo, jestli mezi těma radníma nebo zastupitelama máš někoho, jako kdo s tebou sympatizuje a s kým jsi třeba v kontaktu, jako kdo může pomoct. Jasně, jednou Patrik Nachr, který je radní, tak mě pustil do své, ježiště, a teď to nahrává. To je blbý, já jsem někde přiznal, a tak jo, proč ne? Já jsem potřeboval mít výhled na taxikáře, který stojí u magistrátu a nebylo tam nikde místo, kam bych se mohl schovat s kamerou. Byl tam jenom hotel a jednou, když mi ten kluk z toho hotelu řekl, já tě tam pustím, ale pak z něj vypadlo, že bych se za ten spokoj stejně musel zaplatit, což stojí asi 10 000. A tenhle jsem padl na chrát, tak řekl, já na ty taxikáře vidím přímo ze svého kanclu. A já říkám, to je super, jako a nemohli bychom si sem dát jako kameru prostě třeba na měsíc. A on říká, jasně, není problém. A my jsme si tam, já jsem zašel za ITákem v seznamu a říkám, potřebuji notebook, který se nemůže připojit na síť. Prostě musí mít svůj jako modem, ten se někam připojí a musí na ně být napojená kamera a každý 30 vteřin prostě udělat fotku. Tak kluci mi udělali balíček, já jsem přišel na schůzku prostě do kanceláře, tam jsem to takhle schoval za televizi, tam jsem to prostě zapojil, drátkem jsem vytáhl kameru, zabal jsem do igelitového pytlíku, přelepil jsem to tejpou a takhle jsem tam dal. A měsíc to bylo a já jsem to měl vzdálený přístup, že jsem se na to mohl koukat. A když jsme to video zveřejnili,
tak to video vidělo, nevím, 50 tisíc lidí. Mě nejvíc fascinovalo to, že nikdo se mě nikdy nezeptal, jak se mi to podařilo natočit. Nikoho nepřekvapilo, že jsem jako měsíc měl umístěnou kameru, což prostě porušuje veškeré jako pravidla, které existují. A nikdo neřekl, jako, jak jste jako natočil? Prostě nikdo. A jsem seděl v kanceláři primátorky a takhle jsem mi to video ukazoval a říkám, vidíte tady prostě ten pattern, že každý pátek jezdí ten řidič, tady prostě ráno tam nejsou, večer tam zase stojí, zákaz zastavení, křižovatka. A to koukám, říkám, a nikdo neřekl, jako, a odkud je natočen? To je natočen z našeho baráku. Tykáš si s Adrianou Krnáčovou? Jestli si s ní tykám? No, nebo jak si s ní zdám. No, rozhodně si s paní primátorkou netykám. A viděli jsme se párkrát. Jako. A ty si nemyslíš, že by byla cesta prostě být s nima v kontaktu z hora? Já jsem. Já teď třeba jsem s ředitelkou marketingu paní Berkovou jsem seděl. Oni chtějí udělat nějakou kampaň proti těm směnárnám. Tak jako snažím se ten kontakt mít pozitivní, to jsou jako normální lidi tam. Hmm. Ale samozřejmě, jako oni vědí, že na základě toho, že se na sebe budeme usmívat, já nebudu jako prudit prostě. Jo. Ale jako, nevím co ještě. S kým se tam ještě znám. Znal jsem se tam, když tam byli nějaký kámoši, kteří byli zelený tehdy, teď tam jsou nějaký mladí kluci piráti, kteří mi třeba pomáhali s těma smlouvama, že jsem jim psal, protože já se v tom prostě nevyznám. Takže je vždycky dobrý tam někoho znát, ale není to, že bych jako mi dělal nějakou protekci v něčem, ale spíš, hele, jak funguje zastupitelstvo, prostě, jako kde najdu přepis zastupitelstva, protože na jejich stránce to nikdy nenajdete, že? Tam byl ještě nějaký dotaz. Jo, já jsem si chtěl ještě zeptat, jak se stavíš k tomu, jakože, jak jsi mluvil třeba o tom kontejneru, který jsi měl v cestě, že bys ho otáhl pryč, že ho tam někdo umístil jako z nějakého důvodu zrovna tam. Jakože bych si nejdřív měl zjistit, jestli to tam může být. No, tak já jsem si byl jistý, že nemůže, protože na tom chodníku byl takovýhle kus jako na průchod. Jo. Takže já si myslím, že to nemůžeš prostě dělat. A pokud ano, pokud opravdu někdo tohle schválil, tak já si furt myslím, že mám to právo toho extrémního ombudsmana jako po tom chodníku chodit. No. Ale jinými slovy říkáš, mám si nejdřív zjistit, jestli to něco porušuje. No, spíš jako, když něco uvidím, jako chtěl bych to přemístit, že by se mi to, že mě by se to líbilo třeba o 2 metry dál. Jasně. Tak to prostě nemůžeš udělat. Jestli někdo to tam nedal právě z nějakého důvodu. Asi jako to nemůžeme samozřejmě dělat. Jako my máme tady v Plzni problém s tím, že jsou všude ty zahrádky restaurací, které prostě musíš jako obejít. Hmm. Ale to byl záměr jako města, že vlastně pronajímá ty prostory, no. To třeba asi nám by mohlo vadit. Rozeberte zahrádku. Takže já myslím, že jsem měl zacházet prostě do prvů ve městě, v centru a zahrádka je tam ustane. Nechápu pořád, proč to není. Ne, já myslím, ale jakoby pro pěší lidi, že? Jasně, no, tak kdyby se zrušili auta, tak určitě jsme do posledního a prostě. A jak to zase někdo tam provozuje tu restauraci a prodává tam to pivo nějak musí dostat. To je zase tyhle ty třeba zásobovací místa nebo tohle, tak když půjdete ráno v 7 na Staromák, že znamenám tu Prahu, tak je tam 150 dodávek. Že jako to fakt funguje. A mimochodem taky prostě občas mi kluci, co rozvážejí pivo, tak mi říkají, jako pomoc nám tady prostě každý týden dostanu od kreténa policajta pokutu, protože on mi řekne, že mám stát tamhle, ale já prostě nemůžu nechat otevřené auto, kde mám zboží za 500 000 a jít od něj 500 000 km. Jako. Takže tam bych třeba čekal nějakou toleranci od těch policajtů, nehledě na to, že ten kluk tam fakt přijede na 5 minut, 7 ráno, kdy tam nikdo není, a tak si říkáš, tam stojí 25 let a jediný, kdo to šanství je, aby okrádal, a když podle policajtů, tak no zdar, no zdar. Kdy jsi měl ze svojí práce největší radost? To je jako takováhle věc, nejvíc povedlo. Vím, když jsem byl v lokále před rokem a půl, hrál jsem mistrovství světa ve fotbale, nebo v Evropě, nesleduju fotbal. A tam byl portugalský fanoušek a já jsem nějak se s ním dal do řeči, měli jsme odvysílaných pár dílů a já říkám, jo, tak jste vyhráli, dobrý, ne? A on, jo, a já jsem tady jenom kvůli tobě, já jsem viděl ten tvůj pořad Honest Guide, Oprák Guide, se to tehdy jmenovalo, a mě úplně dojalo, že někdo šel na základě našeho doporučení někam a tak jsem se s ním vyfotil. Tak jsem říkal, můžu se s tebou vyfotit, že jsem šel pojďte. A dneska už jsem nezažil v Praze den, aby se mnou nevyfotilo 50 turistů, ať jdu prostě kamkoliv. Takže to mi tehdy udělalo prostě radost. A teď už to je pro mě jakoby samozřejmost. Jak se to rychle stane samozřejmě. A teďka myslím z té profesní části, jako třeba to zavření těch taxikářů, jestli jsou největší nebo nějaký směnárnou, nebo možná. Třeba, že stojí ty turisti před tou směnárnou. To mi taky dělá radost, no.
když tam někoho zachrání, tak mu to dělá. Tak vždycky, oni vždycky pošlou fotku a říkám, no a kolik jste zachránili lidí? A oni říkají, jo, 10 a to. Někdo psal. Vstoupil jsem si před směrnu na 20 minut, turista. A odháněl jsem prostě lidi pryč, a když už jsem si říkal, že jsem unavený, že půjdu, tak najednou přišli nějaký jiný lidi a vystřídali mě. Říkal, to je skvělý. Napsal ti třeba mail ty majitelé z té směnárny? Ne, myslím, že ne. Oni nějak tehdy, když jsme tam stáli celý den a odháněli jsme lidi, co jsme právě, tak jsme se poznali tamhle s Vildou, že Vilda přišel. Já jsem napsal na Twitter, nechcete někdo přijít. A Vilda říkal, jasně, pomůžu ti. A oni tehdy napsali nějaký dopis, mi dali do ruky, ať odejdem, jako, že nás zavřou do vězení. A nějaký takový typ, no. Jo, jenom jakou největší potyčku jsi zažil, to s měl taxikářem, anebo s tý směnárně, kdyby to bylo takový nejdrsnější? Je to furt vždycky podobný, jako když někomu rupnou nervy, tak do tebe strčí a jako tam hraje roli afekt, jenom. Žádnou asi fyzickou jsem vyloženě nezažil, ale jako já se chovám, jako dostanu takovýho rapla taky velice často, takže jako já proto mám pochopení, že těm lidem rupnou nervy a stačí domů. Jako já prostě sedu, že? Nějaký dotaz? Jo, mě by ještě zajímaly ty roličkáři, prostě, jaký turista si od nich chce vyměnit peníze na ulici, jako? Ten turista, který vejde do směnárny, ten roličkář tam k němu přijde a řekne, koukej, tady ti dají 15 korun za euro, to jsou zloději. A ten turista řekne, ježiš, děkuji, to jste hodný, že jste mi pomohli. Říká, no, to musíš dávat bacha, já ti klidně vyměním jako peníze. Protože tohle je strašné, já ti dám 25, já ti dám 27. Ale samozřejmě jsou ty turisti hloupí, všichni turisti jsou hloupí, já jsem taky hloupý, když jsem turista někde. Bych byl hloupý tady v Plzni, kdybych neměl prostě... Teď, kdybyste mi řekli, jako zajdi si někam na kafe, no tak tady budu dloumat. A teď já se vás můžu zeptat, já mluvím česky, mám v kapse telefon, jako, a teď ten turista je Číňan, Aziat, podněkať, nemá největší tušení v hrábě, jako. Takže jde do McDonald's. Ještě se zeptám, je pravda to, že teďka směňují místo českých korun rubly? Ano, to je právě, to byl tady dotaz, že to je takzvaný ruličkář, to jsou lidi, kteří právě stojí před směnárnou, já se vám vždycky nevysvětluju, pokud ruličkář a on má prošlý běloruský rubly, který mají nulovou hodnotu, ta pětistovka má hodnotu asi 10 halířů a on těm turistům to vymění. Já mám dotaz, zkoušeli jste třeba kontaktovat něco, nějak třeba agenturu Czech Tourism, ohledně toho, a jaký byl třeba jejich vyjádření? Ohledně čeho teď myslíš? Těch směnáren. Ne, my jsme s Czech Tourismem dokonce spolupracujeme už, protože tam mám skvělého kamaráda Jirku Dužára z New Yorku, znáš. A oni furt jenom tu metodu, že jako nemůžou být negativní. Ale když přece, Czech Tourism spolupracuje s normálně vydavateli průvodců a normálně v mnoha průvodcích píšou bacha v tramvaji 22, tam se kvěde, to je přece to samý, ne? Když pojedete mezi kýpákem a pohořelcem, držte si kabelku a... tohle nepomůže. Ty videa o té směnárně vidělo 3 miliony lidí. A každý rok tady přijde 7 milionů turistů a ten trh těch turistů je 7 milion. Takže můžeš to napsat do všech průvodců, můžeš to o tom natočit nekonečné množství videí a jediné, co pomůže, že před tou směnárnou někdo bude stát a tomu člověku to řekne. A to bohužel ano, žádal jsem o to Czech Tourism, žádal jsem o to Prague City Tourism, žádal jsem o to městskou policii, státní policii, magistrát. A poprosil jsem všechny, aby zaplatili jednoho brigádníka, nebo brigádnici a jednoho sekuritáka, aby sám stáli. A oni řekli, to nemůžeme, a říkám, můžete. Jediné, co ten člověk bude těm lidem říkat, v této směnárně je 1 euro za 15 korun. Ten člověk nelže nikomu. A pro mě moc nějakou reklamu v bloku prostě cedule. Nejde. A tak měl jsem svítání, když jeden z radních v Praze, nebo místostarosta, už nevím, si najal takzvaný antikonfliktní tým. Banda prostě frajerů, kteří v noci říkali turistům, tady nesmíte pít, ty. A já jsem napsal, řekl jsem, že to je skvělý nápad, konečně jako někdo řeší tady problémy, které nás trápí. Ten člověk to má jenom kvůli tomu, že bydlí v centru Prahy a je starý a sere ho, že tam prostě mu plastají pod oknem. Tak jsem mu řekl, že bydlet někam mimo Prahu. A řekl jsem mu, jestli by tyhle gorily mohly hlídat tu směnárnu přes den, protože pokud to je antikonfliktní tým, tak tam dochází každý den ke konfliktům. Tam je volná policie, ta policie stojí hrozně moc peněz ten výjezd, pak oni prostě sepisují nějaký protokoly atd. A on vlastně řekl, že to nejde. Takže je to prostě sad. Takže to je prostě člověk, který si přesně za státní prachy, za naše prachy řeší svůj problém. A to je podle mě ten největší vlastně humus, když o tom bych takhle jako přemýšlel. Protože on prostě někde má byteček jako v Praze, rozčiluje ho, že mu dělají turisti bordel pod oknem, tak on si jako zaplatí tady gorily, který je tam budou jako zpěvňovat.
Tyjo, teď jsem se sám sebe vytočil, nebo ne? Dotaz? Mě by zajímalo, když natáčíte ty Ares Guide třeba někde v zahraničí. Tak kde hledáte ty informace, jestli máte nějakého tamního člověka, který vás tam provází? Když jdeme natáčet do zahraničí, tak většinou se snažíme najít přesně, buď tam máme kamarády, nebo tam máme přátelé, což byl příklad tady s Vildou, když jsme to šli v Innsbrucku. Vilda tam studoval, takže mi to všechno ukázal. Nebo jsem v těch městech sám byl, takže třeba některý jsem znal. A pak se samozřejmě snažíme najít různě od kámošů typy a to. Není to tak, že bychom šli na TripAdvisor a vzali 10 nejlepších míst, to nejde. Takže teď jsme třeba v Bosnu, jsme dokonce spali u nějakých Čechů, kteří tam bydleli, tak nám něco ukazovali. A moje sestřenice tam studovala na univerzitě, tak mi taky něco psala nějaký typy. Že různě hledáš, no. Ty lidi, kteří dosledují na Facebooku, ten Honest Guide, nebo na Steam? Na YouTube. Na YouTube. Na YouTube, to je pořád, který běží na YouTube. A 80% IP adres je zahraničních, 20% je českých a pak jsme, já jsem vlastně si říkal, kouká na to docela dost Čechů, ale pak mě došlo, že ty turisti na to třeba koukají, až když přijedou sem, že v hotelu na to koukají, nebo tak. Zároveň to běží na streamu, tam se na to dívají jenom Češi, kteří se rozčilují a říkají, proč mluvíš anglicky na streamu, ty debile. A vždycky tam někdo odpoví a to mají pravdu, vůbec nic. Jako. Oni kliknou na český titulek a tam najednou já máchám rukama a říkám něco anglicky. Jako. To můj táta mi jednou říkal, pust si někdy sám sebe bez zvuku, ty máchaš těma rukama. Tak jsem to nikdy neudělal. Jak se stavíš k problému, že český města, no hlavně spíš centra českých měst se vylidňují? Vůbec jako, že to s tím veřejným prostorem dost souvisí, vlastně taky ty města duchů, třeba v Praze, myslím, že třeba malá strana vlastně bude jenom prázdná, maximálně nějaký... Prázdná není, ona je plná těch turistů. No jasně, ale pak vlastně v noci to je úplně prázdný. Tak možná. Ty lidi asi nežijou. No, tak jako na Praze jedna, že je 20 000 lidí. Mohl by tam vyžít víc určitě. No jasně, určitě, jako je to strašně málo. V Plzni si taky myslím, že to je docela problém, že okolo toho náměstí těch lidí zase... Nerozumím tomu tolik, abych... Nerozumím problému nájmu a dělících věcí. Já sám bych samozřejmě chtěl bydlet v centru města, nemám na to peníze. A ať si myslím, že vydělávám peněz hodně, tak bych si to nemohl dovolit. Možná mám vysoký životní náklady, ale... Jako je to blbý, no, že ty lidi nežijou v tom městě. No. Když jdu po Praze, tak mi přijde smutný, že třeba to přízemí je krásné a zvednu oči, právě naučený od Adama, a vlastně vidím, že to první patr je vlastně úplně jako zaprášen, prostě přitom je to dům v centru Prahy, který má milionovou, několika set milionovou hodnotu. Tak mi to prostě přijde jako strašná škoda, že ani tam není nějaká, prostě kdyby to pronajeli prostě za pár drobných, tak to furt bude lepší, než to tam mít zaprášený. No to je jako prázdný domů je hodně, u magistrátu asi 6. No. To právě skauti tam vlastně v jednom jsou, že jo? Sakra, proto jsem tady. Šípek mi říká, jestli znáte Šípka, tak ten proměn říkal právě. Oni nám furt píšou ostatní skauti, že by tě chtěli někde, jako. Já mám takovou otázku, když ty jednak jako ten veřejný prostor tě zajímá zároveň hned se strojech. Jak se stavíš třeba k té problematice Airbnb v Praze, když jsem mluvil o tom, že vlastně to vytlačuje stát nájemníky, zvedá to nájemní celkově a tak. Tak já z pohledu jako toho uživatele té služby šerovací vlastně, ale tak zároveň z pohledu obyvatele Prahy. Asi ta služba byla vždycky sympatická a jako vyslyšel jsem mnoho argumentů, které mi dávají smysl. A asi mi dává i smysl ten argument, že nemůžeš pronajímat systematicky ten byt jenom za účelem zisku, ale že když máš prostě pokojíček, tak ho jednou pronajímeš, nebo když jedeš na dva týdny na dovolenou, tak ten byt pronajímeš. To mi smysl dává. Ale to, že to jako zvyšuje ty nájmy, je šílené. Ty jsme koupili nějaké ceny, jako kolik to stojí v oblasti újezda. To jsou pálky. Jako. Podobná otázka, co Uber? Ano nebo ne? Ano nebo ne? Takhle až jednoduchý si myslíte. No. Co se jako tvůj názor na mě? Jasně, to já samozřejmě v tomhle musím být hrozně opatrný, protože pak po mně všichni jdou. Uber je platforma, jenom jestli neznáte, znají všichni. Kdo nezná Uber? Mě zjímá. Neznáš Uber, výborně. Řekneš pak bráchovi, jo? Uber je služba, která tě dopravuje z A do B, jako taxislužba, ač oni si tak neříkají. A je bezhotovostní, nebo může být i hotovostní, strhne se ti to z karty. Vy mu to vysvětlíte, když jste. A v Praze funguje, porušuje vlastně předpisy, které jsou v Praze dané na taxislužbu.
A já si myslím, že by se ty předpisy měly změnit a myslím si, že by se to mělo narovnat, je to úplně padlý na hlavu, že prostě město není 3 roky schopný to vyřešit, když se tam hádají. A já se svých, protože jsem se tomu problému fakt jako intenzivně věnoval 3 roky, myslím si, že nikdo mu nerozumí líp. Jako zatím si docela jako pevně stojím, tak jako musí to prostě, jako teď je Uber tady, co musí splňovat a taxikáři tady. A mělo by se to prostě v klidu narovnat jako, a to nikdo pro to nic nedělá. Jo, a promiň, to jsem chtěl říct, že to město koná v těchto otázkách pouze tak, kdo mu nejhlasitěji šeptá do toho ucha. To je na tom to nejhnusnější, co na tom vidím. Že já prostě vidím jako, a já to neříkám, že to jsou zlí lidi, kteří šeptají do toho ucha, ale prostě oni chtějí, aby ty politici lobovali, podle mě paní primátorka nemá jako, tohle pod nějakou rozlišovací schopnost jako vědět, jak funguje Uber nebo jak fungují taxikáři prostě. Já jsem byl u soudu s těma taxikářima, tak ta soudkyně, která tam má před sebou 7 taxikářů, poprvé v historii to řešíme, tak ona ani neví, jaká je nejvyšší cena v Praze stanovená vyhláškou za to, že? A nějaká šance, že to zlepšilo, no, změnilo? No jasně, musí začít být pružnější prostě nějak, to musí jako udělat, nevím jak. To ale zatím se jako nic neděje pro to. Já žádné změny zatím nevidím. Já vím, že prostě z našich peněz magistrát kontroluje řidiče Uberu a na konci té kontroly mu řekne, tak neměl jste svítilnu, neměl jste taxametr, neměl jste kartičku, neměl jste tohle. No tak to můžu opravdu ušetřit tu kontrolu, protože to já jim řeknu taky. Jako to prostě, jim řeknu, on to prostě nemá, tečka. Jako. Takže, a oni řeknou, my ho musíme kontrolovat. Já říkám, tak tomu neříkejte kontrola, prostě tak vražte do kanceláří Uberu, kde sedí ten ředitel. A já jim jako třeba zatkněte. Jako. Prostě pokud on jako řídí společnost, která tohle to dělá, ale takový, že jako kontroly se mají dělat na ty frajery, který podvádějí. Prostě. Ten Uber to jako otevřeně říká, co dělá. Že? A máme taky skvělou službu Liftágu, která funguje dost podobně, akorát vlastně neporušuje žádnou tu vyhlášku. Nevím, jestli jezdí v Plzni Liftágu vlastně. Nejezdí, ne? Já třeba vůbec nevím, co Liftágu. Liftágu je aplikace, která združuje taxikáře. A je tam jediný krok navíc oproti Uberu, že když já vyšlu poptávku, chci jet z A do B, tak ty řidiči mi pošlou nabídky. Takže mi přijde třeba 10 nabídek a jsou tam různé ceny, různé dojezdy, různé auta, různé hodnocení. Jo, ale mají taxametry a tady ty... Mají taxametry, ale to je zase další věc. Mě je úplně ukradný, jestli někdo má nebo nemá taxametr, mě to počítá ta aplikace. Mě je úplně ukradný, jestli někdo má na střeše nápis taxi, protože já to auto nehledám podle nápisu taxi, já ho hledám podle SPZky. Prostě když stojíte večer před klubem, kam přijede 150 taxikářů a vy si ho zavoláte po telefonu, tak vám ta paní neřekne, jo, budete tam mít taxi. To ona vám řekne, přijede červená Octavia 3AB, prostě, že. Takže podle mě taxi klobouk už je taky zbytečný, pokud nechcete nabírat lidi na ulici, což Uber nemůže. No. Ups. A někdo si nějaký dotaz? Mě zajímalo, to se vlastně denodenně po té kráž s politikou, ovlivňováním věcí a tak, jestli uvažuješ na tom, že by ses nějak aktivně angažoval politice nebo třeba do budoucna, jestli ne, tak proč? Vždycky to jako přichází ke konci debaty, ta otázka. Jasně, ne, nikdy mě to nenapadlo a proč, nevím, jako myslím si, že by mě to sežralo. Takže, přesně, když tři události komentáře, a pane primátore Rubeši, tady jste jasně řekl, jako, že nikdy do politiky. Jako když v vozovkách normální lidi politiku nebudou dělat, tak se to nezmíní. Já si ty zrovna, který tak, s tím jako zkušeností máš, dobře, děkuji, tak proč zrovna ty, bys do té politiky nešel, protože já bych ti tam třeba rád viděl. Já si myslím, že s tou kamerou změníme víc. Fakt si to myslím. Já bych byl nejenom svázaný tím, co bych mohl říkat, nemohl říkat, jaký bych měl pravomoce, neměl bych pravomoce. Já ti dneska dokážu vyargumentovat líp, proč to město nedokáže některýma problémama něco dělat. Už mě tak jsem se do toho dostal, zahlodal. Jediný důvod, proč jsem se mohl věnovat těm taxikářům, bylo, že jsem o tom jakoby nic nevěděl. Jsem tam jako přišel na čistý papír. Děláš, jako. Ani by mě nezaplatili. Jako. Já vždycky mě hrozně rozčil, když ty lidi říkají, jak ty poslanci berou hrozně moc peněz. Já teda jako nevím přesně ty čísla, kolik jsou. A jestli se dostanou jako na 100 000 nebo něco, to já za takovou částku bych teda nešel dělat jako veřejničnou osobu, na kterou si všichni ukazují a všichni o mě říkají, že kradu. A jako to se radši přece zašiju v nějaký společnosti někam a budu schovaný za stolem. Jo. Pokud se nevím, tak byl se tváří nějaký kampaně, ne? Mnoha. Jděte volit nebo něco takového. Jo, tak v týhle sníl, to taky, jo. Ano, byl. A šel jsem, řekl jsem lidem, ať jdu volit. Koho jsi volil? Koho jsem volil?
Co to je hodně asi otázka. No tam si v dotazníku si psal, že kvůli scoutům to změnil. Kvůli scoutům se, ty jo, to jsem změnil. Takže to asi byly zelený dřív? Nebo zelený jsem volil vždycky, já nevolím stranu, já vždycky volím nějakého konkrétního člověka. Myslím si, že mám výhodu oproti třeba jiným voličům, že občas se s nima mám šance střetnout osobně a volil jsem celý život Ondru Lišku, protože jsem Ondru měl strašně rád a myslím, že to byl skvělý, nebo je stále skvělý člověk, akorát utek do Vídně. A takže jsem vždycky byl zelený a tak vlastně letos jsem poprvé volil nějakou stranu, která se dostala do parlamentu, tak jsem z toho měl docela radost. Jaký dotaz? Nevolil jsem Dominika Ferryho, říkal jsem mu to, vzal mě na oběd do sněmovny a já jsem tě jako nevolil, jo. Ale rodiče tě jenom pak nakonec volili, ať jsem jim říkal, ať volí někoho jiného, tak táta byla řekla, tak jsme zakroužkovali toho tvýho kamaráda. Říkal, víc jsem ti řekl, ať volíš ty jiný, a mu no. Dobře to dopadlo. Ještě nějaký dotaz? Dám. Jak je třeba těžký si to tam na kus dostat pořád? Když někdo něco točí, mm-hmm. Dostat se na stranu. Pilot, musí být vždycky pilot. A to znamená jako nějaký první díl a říct, tohle je první díl a další budou třeba vypadat takhle. Takže kdyby to bylo, teď fakt plácám ze zastupitelstva v Plzni, když řekl, tady prostě se dějou nějaký věci, které by lidi měli vidět, tak bych chtěl vidět ten první příklad. To znamená, tady někdo dostal dotaci, nebo tady si něco dělat, teď jako dojenom potom špatně. A může být hezký. Kolik takových pořadů se tam třeba dostává? Jako, to je neomezená platforma. Je ta platforma je neomezená a myslím, že takhle přišlo, já nevím, desítky pořadů, který jsme takhle, jako vždycky to přijde přes ten pilot. I ve finále Kancelář Blaník byl jako pilot, který jsme viděli, že? Jak se do streamu dostal ty? Já? Měl nějaký, tady, s nějakým pořadem tam už. My jsme natáčeli něco, co se jmenovalo Noise Brothers. Noise Brothers. Mě často teď lidi říkají, když jsem v nějaký kampani komerční, tak říkají, no jo, už se zaprodal, jako, ha, on taky. Tak já jsem prvních 6 let svý činnosti jsem dělal jenom reklamy. Já jsem dělal reklamu na úplně jakýkoliv produkt, který vás napadne. Zrovna jsem potom přemýšlel, Becherovka, Vodafone, O2, Nokia, firmy, které už možná ani neexistují. Téměř na všechno. A jmenovali jsme se Noise Brothers proto, protože jsme dělali reklamu na Nokia, která měla hlasitý reproduktor. A s tím jsme vždycky v těch videích jako něco dělali. My jsme byli jako papa youtubeři, to prostě tehdy jsme byli jediní Češi, kteří nahrávali videa na YouTube. A všimli se toho lidi ze streamu, konkrétně Marta Čtvrtníčková a manželka Petra Čtvrtníčka, která tam pracovala a hledala ty nové talenty a říkala, hele, kluci, to je super, nechcete se přijít. A tak jsme tam přišli a mi říkali, tak pojďte tady pracovat, tak řekl, tak jo. Ty jsi vystudoval jako nějaký kameramanství, nebo jak to říct? Ne, vystudoval jsem. Jak jsi tomu dostal? Půl roku, já jsem jako z rodiny takový, táta dělal 35 let v České televizi. A tak já jsem studoval chvilku v Písku, režii nebo tvorbu. A po půl roce jsem odešel a studoval jsem ve Zlíně marketing a média. A střední jsem studoval jako fotku. Jsem se živil tím, že jsem natáčel maturitní videa spolužečkám z vyšších ročníků. Teď už to asi můžu přiznat, ne? A ten profesor vždycky to jako poznal. Jako on to vždycky na to koukal, že jo, a říkal. Věděl prostě, no. A teď přemýšlím, jestli můžu připravit nějaký lidi o maturitní vysvědčení, to já doufám, že ne. Tak jako dělal jsem jim kameru a střih, to se mohlo. Oni to režírovali. Neuváděl jsi nějaký maturák, když takhle ty o tom nechtěl tě třeba někdo někam? Uváděl jsem jednou, jako, že bych uváděl jako moderátor na maturitní ples. Ano, jednou v Písku. Před asi 10 lety. A jednou jsem řekl větu, za kterou můj kolega Honza tu na mě málem zabil, ten mě volal a křičel na mě a měl pravdu. Já jsem řekl, že maturitní plesy bych moderoval jedině zadarmo, protože bych chtěl degradovat cenu moderátorů maturitních plesů. Protože mě štve, že ty jako Kazma si prostě řekne o 50 tisíc jako těm nebohým dětem. No, akorát, že mě, teď jsem o tom přemýšlel, když jsem sem jel, že bych začal moderovat maturitní plesy. Já jsem říkal, to bych byl fakt pokrytec, že bych říkal, že to mám dělat zadarmo. By to pak vytáhli zase. No přesně. Primátor Rubeš. Na všechno si už musíš dávat pozor. Ještě něco? Ještě jednou? Přitáhl ho můj šéf, viděl ho na TEDxu někde a řekl, nechcete mít pořad na streamu, on řekl, že jo. A my jsme strávili první natáčecí den jako velice seriózním vykáním a Adam měl ten svůj bílej oblek. A dneska jsme téměř nejlepší kamarádi a je to skvělé. Jo, můžeš nám říct, jak jsem byl v Iránu. Ah. Já jsem tě právě jako poznal tím, že jsem přes Kovyho. Přes Kovyho, jo. Teď jsem seděl se svou kamarádkou, která se tam teď vrátila. Irán vznikl tak, že
Long story short, ne, já mám tu další vezi. Honzík Mikulka, můj kamarád, se kterým dělám Honest Guide, mě volal, protože já mám, dávám tu další historku, protože je fakt tipná. Já mám kartu, za kterou když platím, tak za ní sbírám míle na ČSA. A já říkám, hele, protože bys někdy kupoval něco drahého, tak použiješ moji kartu. A on mi volá a říká, hele, kupuji nějaké letenky. A mně přišla taková ta potvrzovací SMSka a ta letenka byla asi za 6000 korun. A já říkám, hele, kam letíš? A on říká, do Iránu. A já říkám, já tak mi taky koupím jednu letenku, já poletím jako s tebou. Takže mi koupil letenku do Iránu a já říkám, a s kým letíš? A on říká, s Kovim a s Menusem Martin, což jsem vůbec ty kluky neznal, byli nějaký youtuberi. Pak se k tomu prostě ještě přidal Honza Tuna a ještě Richard Cacák ze Steamu, takže my jsme měli takovýhle jako celý stream camp do Iránu. Museli jsme si vzít tam pasy, protože já jsem tam měl razetka z Izraele a z Ameriky, to by se v Iránu úplně nelíbilo. A chci vám říct, že to bylo famózní, nejlepší, nejúžasnější a že jsem nikdy v životě nezažil takhle milí lidi, jakože nikdy. To bylo neuvěřitelné. Krvelační prostě muslimové. Is Islamic Republic of Iran. To jako nějaký cestování, nebo já třeba vůbec nevím, že to na takého bylo. Je to, a jsou z toho právě dvě videa, který natočil Kovy a jmenuje se Martin. A on se jmenuje Martin, ale to je jako se zdívka. Kluci vždycky, když jsme seděli na obědě, tak než nafotili to jídlo na veškeré sociální sítě, které existují, tak já si říkal, že to je ještě jedna sociální sítě a vy normálně se nenajíte. Instagram, Twitter, Facebook, prostě. Byly dobrý. A jsou z toho super ty videa. A líbilo se mi, že takové dva kluci, který, nebo třeba ten Martin, že jako dělají nějaké věci, tak najednou to byl největší marketing, jaký můžeš udělat na Irán, jaký může být. Tak. Jaký jsou teda tvoje dojmy z toho Iránu? Já jsem nikdy nezažil takhle milí lidi. Nikdy. To jsem nikdy životě nezažil. Protože oni jako jsou strašně srdeční a všichni ti chtějí potřást rukou a říct si welcome to Irán. Všichni ti chtějí vzít domů, všichni nás se někam bude. Takových zemí je pravděpodobně mnoho. Akorát já prostě. Co byl vtip? Já jsem byl dnes vtip. Dobře. Říkaj, Irán, tak to. Co je vtip, tak to řekněte. A to všichni nás chtějí někam odvíst. Jo, takhle. Chybný byl, když jsem chtěl podat jedný holce ruku, ale když jsem jako udělal a ona tak jako podělala, podělala se na svého manžela a říká, já se musím zeptat manžela, jestli můžu podat ruku. A říkala, tyjo, tak to je trošku samozřejmě. A super, nevidím do všech problémů týhle z té země. Ale večer už holkám padaly šátky a už to neřešili. Když si jedna holka, tak tohle je fakt historka, která by měla navždy jako nikdy nezaznít, ale prostě musí zaznít. Když, ne, nemůže zaznít. No, to nemůže zazní kamera, co to znamená báte. Nemůže zaznít. Pojď, pojď. Jsi byl rudnout, protože se určitě nebudete smát ani, jo? Ale my prostě sedíme tam s nějakými jako místníma, kteří jsou úplně skvělý pár, jako holka s kukem, ještě další, který bylo vidět, že jako jezdí po tom parku ještě po dobu a se nás prohlíželi a pak jako se ptali, jestli by s náma nemohli se vyfotit a to, tak se s náma fotili. A pak jsem říkal, tak pojďte tady jako na vodní dýmku, tak jsme tam seděli, popíjeli jsme čaj, povídali jsme si a načeš, a myslím, že kouřili a ptala se holka, jestli teda můžeme dát český cigáro a já říkám, jasně. A neřeknu, který člen naší výpravy, ale jeden z členů naší výpravy šáhnul do své kapřičky a nahmatal krabičku a místo cigaret vytáhl kondomy. Ale naštěstí je rychle zastrčil zpátky. A my jsme tam říkali, ty vole, to by prostě pravděpodobně jako zahájilo válku tady. Tak jo, can I, yeah, sure. Irán by vyhlásil v České republice. No, byl by to trapný moment. A tam lidi jako zvládají angličtinu? Jo, překvapilo mě jako hodně. Je zakázaný Facebook a Twitter, takže všichni jedou Instagram. Všichni si chtěli vyměňovat Instagram, takže já tak sleduju, byste asi 20 lidí si Iránu na Instagramu. A fakt hrozně hezký. Jako super. My jsme Honzík prostě vychytal nějaký levní letenky, takže jsme letěli přes Kyjev. A chtěli jsme si počít auto a nakonec jsme jezdili autobusama. A bylo to fakt super. Akorát tam nefungují prostě ty karty, což já třeba jako mám hrozně rád, platím kartou, takže tam jsme. Vlastně taxikářem nedojeli, jak jsem koukal. Tak za tu černou auto. Jo, my jsme hledali. No, to byly nějak RC modely. Jo, no, vy to znáte dobře, to koukou. Jak je to jako náročná země na to tam jest a platit za svoje výdaje? Pohodě. Akorát musíš mít tu hotovost, kterou já jako nemám rád, takže já nevím, jestli jsem měl s sebou prostě $1000 nebo něco takového. A protože vlastně nemám rád ten pocit, že když ji ztratím, tak jsem hájem. No. Takže radši platím tou kartou. No. A to vízum teda, když jako nemáš to z Izraele, tak jo, to musíš mít jiný pas. Jasně. Takže já jsem zašel, to se jmenuje kolize víz,
to jsem se naučil na úřadě, řekl jsem paní, jako potřebuji druhý pas, říkal, ano, kolize, víš, jako zakřičkovala, že jo, a dostaneš jiný pas. By člověk řekl, že si to dokážu jako evidovat, ty země mezi sebou, že no, to je to jako nebo nějak náročný vůbec, jako to vízum získat, že? My jsme na místě, jako, já musím říct, že jako kámoš byl šéf výpravy, já jsem jako se jenom bez. Takže my jsme přijeli na letiště a zaplatili jsme 70 euro jako vízum. A pak nás ještě donutili koupit nějaké pojištění, tam na ně křičela, úplně ožrala nějaká holka. Co jsem říkal, když jsme přijeli, všichni holky nasadili šátky a tady byla úplně ožrala z toho letadla. A řvala tam na ně, bouchala do těch a říkala, jste všichni zloději, jste všichni podvodníci. A já jsem říkal, tak jestli tohle je v pohodě, tak to už mě tady asi nic nepřekvapí. Já jsem takový jako pokorný, že jo, v jiný zemi, kde jsem nikdy nebyl, tak koukám pomalu. No. Je tam nějaký podvod, že tě jako donutili na letišti prostě koupit si pojištění, nevím, 30 dolarů. Přece jsem říkal, jako vlastně jsem se vcítil do té ženské, jsem říkal, kdyby to bylo v Praze na těště, tak já jsem ta řvoucí ženská. Ještě nějaký dotaz? Dochází fantazie. Ty jo, to teda koukám. Já to myslím, jak hlas. Sednu zpátky. Ještě to něco? No, já už mám v sile. Třeba jsou jako postřehy od Adam a Gabriela, když natáčíte spolu postřehy jako díly, tak na co se koukat, na co se to měří. Tak on vnímá všechno a já se to učím vnímat taky. A když ten barák nezná, tak většinou říkám, že to je lepší, že ho jako objevuje s náma. A když ho znám moc dobře, tak zase říkám, že to není dobrý, protože on tam pak jako 2 hodiny o tom mluví a moc se s ním mazlí a tak. Ale to je fakt skvělý. To jako třeba trvá natočit? Znači, to je různý, jako někdy točíš ho celý den, ale myslím, že jako třeba 2 díly za den natočíme. To záleží, co točíš. Tak když točíš nějaký jeden malý baráček, tak to máš prostě celkově rychle. Ale myslím, že tak jako 2-3 díly se jde natočit za ten den, když si to dobře natáhneš. A někdy tam přijedeme a říkáme, to je tady fakt nic nenatočím. To jako docela daleko, že jo, ty místa někdy. Někdy jo, a tak většinou, když právě když jedeš na Moravu, tak si dáš jako víc míst. A někdy samozřejmě přijedeme k nějakému místu a jakože to máme točit, my necháme Adama popojit prostě pár metrů a s kolegou Martinem říkáme, to je úplně hnusný, jako to nemůžeme, nebo jako, co tady budeme točit. Prostě. Nemůžu tam mít jenom pozitivní, protože občas tam myslím, že je něco negativního. No, to říkal, to já říkám to oblibu. Kolega v práci Kuba Klingor říkal, Adamě, sere, jak ten Adam prostě v té České republice, já furt říká, jak to tady všechno hnusný. Pak obletí celý svět, ukáže, jak to tam je všechno krásný. A ty ukáže taky něco hnusného v tom světě. Pak jsme šli s Adamem, říkáme, Adame, jak je nejhnusnější město na světě? Adam bez jakéhokoliv váhání. Dubaj. Skvěle, letíme do Dubaje. A tam to teda fakt hnusný. Například právě Dubaj. To ani nevyznělo tak potom? Nevyznělo to potom moc ne, ale je to tam teda fakt. A například právě Dubaj se ozvala, aby jsme tam měli natáčet Honest Guide. A tak jsem s tím trošku jako vnitřně bojoval, no. A pojedete teda? A myslím, že ne, nakonec. Jako řekl jsem, že prostě ta částka nás bude muset čokovat. Což je dvousečná zbraň. Tak jo, dáme vám $100, jo, to jste nás šokovali. Asi ne. Jsou věci samozřejmě vyšší. Ne. Tak tam jako v té době by se to pohybovalo jenom v nákladech, třeba za 100 tisíc. Jako. Tak musíš tam dopravit 2 lidi, musí tam někde bydlet, musí tam někde jíst a pít a žít. Takže jo, je to samozřejmě tak. Ale je to, no. To drhý. Chceš na něco zeptat, ne? Já ne, vole. Jak to? Ty? Mám zakázáno, to jsem říkal na začátku. Já jsem se tak těšil. A navíc ty máš rád, jak jsem zase konfliktní diskuzi. Ne, tak to právě mám rád. No právě, že no. Máš rád. A ty mně to přijde nevhodný, když jsem takhle jako schovaný v tom plénu. No. Jo, to kdybychom seděli v hospodě, jo, takhle, tak se na tom můžeme konfliktní a bude to fér. Tak tady je místo, tak jako ty. Jestliže zlídnu desítky těch pořadů a ty o mě nevíš nic, tak jako je to nefér. Ne? To je hezky. No, dobře. Ne, ještě... Navíc se má potřeba rozhazovat rukama a tady podobně se Tak ty rozhazuješ rukama. Jo, hodně. To je divný, ne? Ty bude se na tebe koukáš, kam co dělá. Já tě pozoruju a představu si sebe, jak sedím na stole. Já jako mám po všech tě ve škole, kde jsem rozhazoval. Jo, a ty jsi učitel? No, 12. My už tě poznáváme, už můžeš být teďka vystojit. Jo? A co učíš? Stavařinu. Stavařinu? No. Okay.
já nic postavit nemůžu. No já taky ne. Ty taky ne, proto to učíš. To je dobrý. On to ten učitel teďka už nemusí umět, že jo? Jo, jasně. Tak to je větší důraz na ty kompetence. Ty. Smutný to tady nějaký je, co zase ne, no pěkně. Teď jsme se nějak rozveseli něčím. No tak, když to asi nějak... Pěkně takhle, nevím, mám to. Tam se, no. Já udělám panoramu, to je nejhorší, já nenávidím, když se někdo zeptá prostě jakoby davu lidí, že jo? Já bych se zeptal, hlavně vám, že otevřu okno a vlastně musel bych správně všechny vás obejít. Rozumíte, co říkám? To je úplná blbost, ale. Nás to pochopil, fakt. Dobře. No, tak opět máme. No, já to, že jsem se otevřel, nikdo jsem se neptal, že? Ale plánuš ještě návrat k tomu pra versus pranky? Moc se mi nechce. Takže se ti nechce, nebo že nemáš všem, nebo jako, že nejseš tolik konfliktní, nebo? Ne? Ah, myslím, že jsem mnohem víc konfliktní, protože moje ego mi strašně narostlo. To jako, ti samozřejmě prostě vzroste ego těmhle věcma a jako chovám se víc zle k těm lidem. Takže třeba když vidím, když si pustím nějaký starý díl a vidím, jak jsem tam byl klidnej, tak to už bych dneska nedokázal. Dneska už bych tam hodně prostě křičel a hulákal a to. Takže na politíku by si reagoval něčím takovým? Asi stejně, no. Protože třeba, viděli jste někdo tu scénu, jak mě polije ten taxikář Koloub? Je fakt tipný, protože prostě na Staromák mě pol Koloub a já jsem, mě týden předtím skopali nějaký kluci ve barech, tam byl nějaký prostě fight a já jsem se rozhodl, užrali ve tři ráno, že ten fight jako roztáhnu, což jako nikdy nedělejte. A když jsem tam naběh mezi ty kluky, to byly prostě ruka, noha, ty byly dlouhání takový. A jsem říkal, neperte se, že jo. A tak jsem jako jednu schytal, padl jsem na zem a říkal jsem, že jo, teď už prostě do mě nikdo nekopne, když ležím na zemi. A to byla právě ta příležitost, kdo mě začali kopat. A já jsem měl naražen žebra, což jako, nevím, jestli tady někdo mě a to fakt bojí, to mě jako musela holka jako prostě každý ráno zvednout z postele. A šel jsem k doktorovi, který mi dotrhl nějaký papír, že mám teda naražen žebra, on říkal, ano, to bolí víc než zlomený a to. A tu lékařskou zprávu jsem měl takhle v zadní kapse a šel jsem po tom Staromáku a ten taxikář prostě mě nějak on do mě strčil a takhle prostě do mě jako nějak prostě, a to bylo celý dílo jako citlivý, že jo, a jsem jako zařval, au, ty vole, tak jako tam mě polil tu kolou a přišla policajtka a říká, a je vám něco? A já jsem takhle vytáhl tu lékařskou zprávu a říkám, jenom já mám naležit, že právě, a tý tak, ve, co si děláš, prděl? Tak to bylo opravdu jak taková ta scéna prostě ze Simpsonů, jako no. To bylo hrozný tehdy, ty. Jsem musel jít k doktorovi kvůli tomu, protože prostě jsem byl v zaměstnání, takže jsem musel jít jako se vyšetřit, jestli jsem v pořádku, že jo. Teď ten doktor říká, kdo vás praštil? A jako nehleděl to, že mě, se mě téměř nedotk, jako on mě jako prostě strčil, že jo. A já jsem prostě jak sirka se skácel. A ten doktor říká, kdo? Jako, a říkám, a on říkal, taxikář, co? A já říkám, no, to kam, tak mu napsal tady něco ostrýho. Otevřená zlomeninka, co? Ne, humor. To jaký narostlo ego, vnímáš ego? Počkej, to pozitivně nebo negativně? Má to svý velký pozitiva, má to svý obrovitánský negativa. To je těžký, no. To je fakt hrozně těžké popisovat, já nevím, jak to jako říct, no. Jako má to například to ego v tom, když prostě se s někým hádám, tak jsem jako zlejší. Negativum to má... Lidi si myslí, že mě znají. To je spíš o slávě, než o ego. No to ego je fakt svině, jako. To jako to mi vždycky říká se ego, když někdo jdeme, někdo se znovu chce vyfit. To ego co? To ti jede. Já jim neříkám, oni se mnou fotí, oni se mnou chtějí vyfotit. Jako. A ještě se hraje fotografka, vždycky to trvá třeba 10 minut. To je kivčin, to už vás moc nepovolilo. Víte, co lidi říkají nejčastěji, když si se mnou dělají selfiečko? Tak holky vždycky říkají, to je pro mýho přítele, on tě má hrozně rád. A když to dělají kluci, tak říkají, to je pro mý holku, ona tě má hrozně. Vybírá to Martin Krušina, dramaturg, a dřív tam byly Muse. A teď odebíráme hudbu od hudební banky, takže tam je... Pořád dokola, ty si... Napiš, je to změny. Napiš to pod video, vidíte, kluci si to představují.
Janek říkal, že prý můžete změnit zubu, taky změníte. To by bylo jako zajímavější v první sérii. Tam byly news, tam byla jako... Jako, že se to střídalo častěji. My jsme nějak tam, jako já nevím, jak to dlouhé funguje, ale my jsme dřív platili nějakým způsobem osu, ale bylo to dražší, teď se platí jiná, moc tomu nerozumím. Ale může k pořadu o národ sobě, který jsme dělali s profesorem Rakem, nevím, jestli jste někdy viděli, kde profesor Rak uvádí některé historické mýty na pravou míru, tak Martínek Krušina k tomu používal jako podcastovou hudbu Red Hot Chili Peppers. A to se všichni strašně rozčilovali a Martin říkal, já si tam budu používat, co chci. A kdyby vás zjímalo, jakou hudbu jsem já používal u pořadu a Praha vs. Prachy, tak jsem používal Jay-Z-ho, protože ho mám moc rád. A používal jsem písničku, která se jmenovala No Church in the Wild. A bylo to navázané na to, že tam hoří ten kostel. A pak taky se tam zpívá Will he make it out alive, jako po nějaký postavě, tak já jsem se jako personifikoval do toho textu. Písničku jsem změnil na Niggas in Paris, kde se zase zpívá Ball so high, motherfuckers wanna find me, but first they gotta find me. Ta hra už je tak vysoká, že mě chtějí dostat, ale nejdřív mě musí najít. A to jsem tam dal ve chvíli, kdy už jsme jako se dostávali k těm taxikářům. A jestli pak někdo ví, jaká písnička od Jay-Z-ho byla použitá při rozhovoru s paní primátorkou. Crazy in love. Ne. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Mám 99 problémů, ale ona není ani jeden z nich. A když jsem to tam dal, tak jsem říkal, že to bude mega, mega producer, to si někdo všimne prostě a řeknu, jako ty seš opravdu sráč. Nikdo se toho nikdy nevšim. A úplně u posledního dílu, abych to jako dokončil, tuhle svou hudební dramaturgickou vložku, tak u posledního dílu hrála písnička, která se jmenuje Encore. A encore je přídavek, ale na konci tam zpívá Can I get an encore, do you want more? Cook it raw with the Brooklyn boy. Jako chcete ještě víc, tak tam musíte začlat. Nikdo nezval, tak jsme dávno se dělali. Čím si přijel do Plzně, co tě tady z hlediska prostoru jako zaujal? Já jsem sem tady opravdu přijel jako jenom za váma a hned zase frčím zpátky. Přijel jsem autem. Překvapilo mě, že když jsem si dal do Google jako trasu, jak dlouho to bude trvat, tak mi to vždycky nabízejí ještě hromadnou dopravu a ta byla jenom o 20 minut díl by to trvalo. Z toho místa, kde jsem stál v Praze, tak mě docela překvapilo, že bych se někam na tramvaj dojel, vlastně, že ten autobus jako asi žlutě, jak se mězdí nebo co. Hledal jsem že parkování, to byl nejklasičtější prostě problém posledních 500 metrů, když někam jedete a zaparkoval jsem tady v obě ulici. Na stání, kde je napsáno, že to je do 7 hodin, tak nevím, jestli tam můžu stát snad. Jo. Já vždycky většinou, když přijedu do nějakého jako, města, teď ne, do Plzně, protože to je velký města, ale do menší, tak většinou, když vidím strážníka městské policie, tak říkám, můžete tam máte odtahovku? Nemáme. Okay. Tohle jsem parkoval ve Zlíně u školy, kde prostě mě fascinovalo, že ta škola nedokáže jako vyjednat pro přespolní studenty, kteří přijedou z dálky. My jsme vždycky jeli jsme plní auto a my jsme jako, zaplnili parkoviště. Já jsem tam parkoval prostě v takovém svahu. Každý týden nebo každý dva týdny, co tam byl, tak jsem dostal vždycky pokutu, vždycky jsem šel zaplatit těch 100 korun a ta policie říká, proč to nedáte na to parkoviště, který je tam prostě o 500 metrů dál. A já říkám, proč ta pokuta u vás je levnější, než kdybych tam stál ty dva dny za těch 10 korun jako na hodinu. A ona říká, no já vám ale taky můžu dát větší pokutu, já říkám, ale zatím jste nikdy nedal. Takže jsem zaplatil 100 korun. Zbytek otázky, co tě tady zaujalo? Co mě tady zaujalo? To chvíli, co tu seš. Nic moc jsem nevěděl, vím, že jsem tady před lety, víte, pro koho jsem například dělal kampaň? Pro město Plzeň. A když byla Evropské město kultury, tak já jsem byl součástí té kampaně a dělal jsem, natáčel jsem videa pro Plzeň. A kdybych se zbláznil, tak nevím, jestli si vzpomenu. Dělali jsme nějaké akce i venku na ulici, fotili jsme lidi, dělali jsme, že se lidi kolem světa fotili s šipkou Plzeň a psali tam, kolik jsou kilometrů daleko. A byly z toho hezký výstupy a pak jsme právě byli na nějakém tom festivalu, který byl že jo, kolem pivovaru, což překvapám, že se ale dělá každý rok, že to je jako ten Plzeňský fest. No. Vždycky v Římě. Tak to mě bylo symbolický, jak samozřejmě tam byla zavřená ulice a chodil se venku. To jsem tehdy ještě nepil moc pivo. Teď, kdyby taková akce byla, tak jsem si chtěl dělat fotku, jak jsem stojím před tím pivovarem a jel bych tam byla meka. I'm home. Jsem velký fanoušek plzeňského piva. To jsme rádi. Velký. A můj tatínek je teda z Plzně. Ještě nějaký dotaz. Už prej konec, nebo co to znamená? Tak asi jo. Ne, jo. Ne, jo.
Jako potichu tady asi sedět nebudem, že? Právě. No právě. Příležitost k posledním dotazům. Jestli tady nějaký budou. Vildo, ty ses nic nezeptal, co je co? No ne. Mě září tak, jak se byl pár hotelů na... To můžu říct? Na peče. Peče? Můžu se pár hotelů na ten... Ježiši kraste, to bylo skvělé. No to je vlastně plzeňská storka, že? Já si říkám. My jsme s Vildou byli tady na Peča Kučanaj, kterou pořádá Alice, jestli se nepletu, a bylo to v Tesku v domě, což bylo skvělý. Já jsem tam ještě udělal for, že když jsem na konci děkoval, tak jsem řekl, protože to bylo mezi regálama a byl tam i jako ředitel toho domu. A já říkám, no a mimochodem jako hrozně moc děkuji panu řediteli za to, že jsem tady zorganizoval a teď mi říkal, že každý si můžete vzít tady jednu věc. Jako... A my jsme pak zbudovali na hotel, protože já, jako, jsme tady bydleli v pár hotelu. Přijeli jsme tam a tam stále tak vyskládám ty různý Audiny s těma prostě čtyřma dvojkama a tyhle ty takový ty jako pseudo bohatí lidé. A my jsme, byla tam nějaká party a my jsme s Vildou tam šli a byli jsme i slušně oblečení, nebo nebyli, byli docela. A tak já jsem jako automaticky začal procházet kolem toho kluka a on říkal, jako, ukažte pozvánky a říkal, nějak nemám, tak jako, tam prostě podívat, jako, co je za problém. Ne v žádném případě, ty tam zase prostě byli takový jako hrozně důležitý gorily. A nějaký kluk od recepce říkal, je dobrý kluci, já vás tam prostě pustím, jako vezmu vás tam. A já jsem se ocitl, a teď fakt nechci urazit Plzeň, ale na tom jako nejburančtějším místě na planetě Zemi, kde byli jenom prostě nějaký fotbalisti a kopačáci, ty prostě úplně vykalený, ožralý prostě do něho, ty pupkáči, prostě všichni měli tu kravatu takhle, že už rozepali, prostě vytažená ta košile, prostě kolem nich chodili na těch obrovských jehlách, ty prostě pseudodivný modelky. A my jsme fakt takhle jenom s tím Vildou stáli, a jenom říká, ty krása, tohle je fakt hustý, jako prostě. Na Češ přišel nějaký týpek a říká, jako kdo jste vy, prostě vypadněte, kde máte pozvánky, a říká, v pohodě, se tady koukáme, prostě, jo, a do toho samozřejmě hrála Helenka Vondráčková, a pak prostě Maxim Turbulence, jako. A my jsme přišli jako v pokročilý fázi do večírku, a abych to celý úplně neurážil, tak tyhle dva frajeři přišli a řekli, jako, jak to bylo, co byla ta věta, vypadně, jako, půjdete po dobrým nebo po zlým, jako, a jsem říkal, jako, jak by to vypadalo po zlým, že, tak to uvidíte, jako, já říkám, tak, jako, mám tady tolik piva, tak ho dopiju, a, no, pak jsme si dělali nějaký fóry, jsme tam, jako, s ním. Ale bylo to nějaký, co to bylo, ty to víš, sjezd českomoravský fotbalový asociace. A to fakt jako vidíte a říkáte si, ty krásu, to je hustý. Tady zapnout kameru jako a natáčet, co se tady mezi těma těma lidmi děje. Nechci urážet fotbal, nechci urážet fotbalový fanoušky. A nechci, jak říká Adam, jen velice povrchní člověk nehodnotí ostatní podle vzhledu. Tak tyhle ty lidi, je vypadá. Přesně, teď ten vytáhnej oblek, že jo, obrovský prostě, který na nich plave. Vždycky. No tak dobrý, tak teď se mám tady vyhejtoval. Byl tam mě vzal do tramvaje, tam já jsem si píknul kreditkou normálně, jo, to prostě jste, jak jsem říkal, wow. Vyfotil jsem to Praze. Řekl jsem, jenom to pokopírujte. A tam to začíná v Praze. No, je to v jedný tramvaj. A víš, co je problém? Že v té tramvaji, tam jenom na stranách jsou ty cvakače na ty lístky nějak. Někdo mi to popisoval, já jsem to úplně jako neštudoval, takže ten turista nastoupí do té tramvaje s tím lístkem a teď přijde k týhle jako mašině, že jo? A nevím vlastně. Nevím, že tam jako někde je jiná, na který se ten lístek cvakáš. A v Plzni vám to vytiskne lístek, nebo ne? Vytiskne, jo. To mě ještě přijde, že by to jako nemělo tisknout ten lístek. Že prostě jenom si přece pípneš tou kartou a ten revizor může zkontrolovat, jestli ta karta zaplatila a prostě ušetří za nesmysl tisknutí nějakého papíru. Takových věcí má být spoustu. Ne? Já vím, tak musíme do nich jako po nich šlapat, no, víc do nich prudit. To by asi nebylo úplně bezpečné, aby ti každý revizor kontroloval kartu. No, když někdo přijde a jakoby nějaký zařízení, ke kterým mu dáš kartu, nemáš 5 kg limit. To mě napadlo. Jako nenapadlo mě to asi, nevím, v Plzni, to, v Ostravě to tak je. Tam se jenom pípneš a on si to pamatuje do kartu. Jako kolik by takových podvodů byl? Jak drahý je to zařízení, který by tohle dělal? Moc ne. Dost tak drahý, ne. Co dělat taky, co dělat? Co? Prodavače. Tak tak ten revizor si přece musí prokázat nějakou jako... No, to jste zkoušeli taky.
chodili s normálně s nějaký ruce ze mnou, co tak. Spousta lidí jako zapletilo to kutu, že to si to líbí. Dobře, nevím, jestli... No to je taky to, jako, že kvůli tomu, že jeden člověk to chce podvíst, to neuděláme, to jo. Tak jako jasně. Jasně to je hrozně, jak všude musíme jenom, všude furt jenom přemýšlíme o tom, jako někdo to podělá. Prostě. Podle mě to jsou ty nejdražší položky, které jsou v jakýkoliv korporaci nebo městě, nebo vlastně jako furt jenom musíte počítat s tím, že vás někdo podělá. No to nebo to se tě podělá stejně, že ten člověk nakonec tak, že to co, že? No se tě podělá nakonec, když to řešíš hrozně moc, a tak to bylo ošetřený. Vždycky tě někdo podělá. No fakt, kdyby nebyly zloději, tě. Krásně stát. No. Zámky. To je samozřejmá věc pro nás. Přitom to je jenom z toho důvodu, že se jako vlastně chráníme náš majetek před někým, kdo nedodržuje ty pravidla. To je prostě úplně absurdní. Zámek. Přijde nám to vůbec přemýšlíte o tom, když bude Michal říct, že to je jako ochrana proti někomu, kdo by tě chtěl něco ukrást. Komu kdo vedlo, že moje bunda z peněženku mě došla. To si už jenom myslíš. Ještě může být poslední dotaz úplně. Jestli není, tak já moc děkuju vám za pozornost. Já vám strašně děkuju. Ne, promiň, omlouvám se. Děkuju vám.